velice srdečně vítám na předvolební debatě. Za nějakých 6 týdnů se nám otevřou volební místnosti. My budeme už v samostatné historii České republiky po 8. volit poslance a poslankyně do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Spousta lidí označuje tyhle volby za klíčové nebo zlomové. Já teda úplně nevím, to se asi dozvíme v říjnu, ale třeba nám dnešní debata napoví. Já bych vás všichni, co jste tady přišli, moc chtěl pozdravit a poděkovat za to, že jste přišli tady do Ostravského divadla Loutek. Taky zdravím všechny na Facebooku a všude jinde, kde se tenhle přenos bude streamovat. A navzdory tomu, přátelé, že to dneska bude o politice, tak já věřím, že to bude dobře strávený čas. Že se třeba i, já nevím, pobavíme, to by bylo docela fajn, když už jsme v divadle Loutek. A taky věřím, že to k něčemu bude. Dámy a pánové, ještě jednou dobrý večer. Dnešní debatu organizuje Institut pro politiku a společnost. Výběr zástupců politických subjektů proběhl na základě interního volebního průzkumu tohoto institutu z července 2021. Do předvolební debaty byly přizvány subjekty prosazující ideje v souladu s hodnotami Institutu pro politiku a společnost. To je na začátek. A teďka já vím, že každý z vás volíte někoho jiného a máte jiné volební preference, ale vás poprosím, abyste co největším potleskem vždy přivítali naše tady respondenty, naše kandidáty do Poslanecké sněmovny. Jako první přichází poslanec Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, hejtman Moravskoslezského kraje a jednička na kandidátce v Moravskoslezském kraji za hnutí ANO, pan Ivo Vondrák. Jako další přichází poslanec Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, ministr kultury České republiky a jednička na kandidátce v Moravskoslezském kraji za Českou stranu sociálně demokratickou, pan Lubomír Zaorálek. Jako třetí přichází poslanec Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, jednička na kandidátce v Moravskoslezském kraji za koalici Pirátů a Starostů, pan Lukáš Černohorský. Jako čtvrtý tady bude překvapivě poslanec Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, první místopředseda ODS a jednička na kandidátce v Moravskoslezském kraji za koalici Spolu ODS TOP 09 a KDU ČSL, pan Zbyněk Stanjura. A v neposlední řadě, ale jako pátý a poslední, přichází bývalý vedoucí ostravské expozitury útvaru pro odhalování organizovaného zločinu, jednička na kandidátce v Moravskoslezském kraji za hnutí Přísaha, pan Jiří Komárek. Panové, myslím si, že už si můžete sundat respirátory, jelikož teď už jste oficiálně účinkující divadlo Loutek. Takže už není potřeba, abyste měli respirátory pořád na sobě. Jak to dneska bude probíhat? Na začátku si dáme takový rychlý rozstřel. Já sám hraji v divadle, to znamená, vím, že když se člověk nepřipraví dopředu, tak to není ono. Takže si dáme takový rychlý rozstřel, pro každého kandidáta mám 5 otázek. A potom se budeme věnovat zásadním tématům, nad kterými budeme společně diskutovat. A poté se samozřejmě dostaneme i na vás, vy, co jste tady přišli, a určitě budete mít spoustu dotazů, tak je budete moct na jednotlivé kandidáty položit. Je to tak v pořádku, panové? Souhlasíte, oni vlastně stejně musí, takže co se dá dělat? Na začátek teda rychlá série otázek. Vždycky vám dám 5 otázek, ano, pan Vondrák už ví, že je první na řadě. Vždycky dám vám 5 otázek, na které chci jednu nebo druhou možnost, A nebo B. Jo? A vždycky záleží na vás. Jo? Je to prostě z vašeho srdce, co je vám blížší, cokoliv si chcete z tohohle vybrat. Tak můžete, budou tam politické i nepolitické otázky. Prostě trošku, aby jsme se poznali. Jo? Takhle jsme tady přišli, tak trošku, abychom se poznali. Tak, pane Vondráku, 5 otázek pro vás, jste připravený? Jsem, ale já můžu říkat jenom ano. Tak to bude dost nudná diskuze, ale budíš. Dobře, pane Vondráku, zásadní otázka, se šípkou nebo se zelím? Za B. Dobře, tak se zelím. Prosím, odpovídejte celým větami. Se zelím. Děkuji. Raději do Bezručů nebo do Ostravské zoo? Do Bezručů. Dobře. O čem s ním, když náhodou spím, nebo sdílejte, než to zakážu? Ano nebo B? Která z těchto knih,
které byste měl mít naučené, si myslím. Je vám blíž? Jako politik obě, jako akademik žádnou. OK, dobře, beru tuhle výhybavou odpověď, ale moc vám to nebudu tolerovat. Rozpočet státu půl bilionu v minusu, nutnost nebo rozhazování peněz? Nutnost. Dobře, Miloš Zeman nebo Václav Havel? Václav Havel. Dobře, děkuju vám, pane Vondráku. Tak jak teda s tou knížkou, četl jste obě? Četl. Četl. Dobře, teď už nemusíme tak stručně, a to jenom tak jako... Četl jsem obě. Četl jste obě, výborně. Výborně. Jo, já jsem viděl na seznamu, se ptali pana Babiše, kolikrát četl tu druhou, on říkal 50krát, aby ho na ničem nenachytali. To je trochu divný, když ji sám psal, že? Ale budíš. Jednou. Jednou jste ji četl. Dobře. Tak jo, tak možná, že o vás teďka trochu něco málo víme, pane Zaorálku, 5 otázek pro vás. Ano, jsem připravený. Já jsem slyšel, že jste sportovec, tak začnu sportovní otázkou. Fotbal nebo hokej? Hokej. Dobře. Dovolená v Chorvatsku nebo na Kanárech? Ani jedna, tak co mám dělat teda? Kdybyste musel? Kdybych musel, tak bych asi to Chorvatsko. No. Dobře. Raději minister zahraničí nebo kultury? Ježiš, no je. Já jsem samozřejmě vždy myslel na tu zahraniční politiku, ale víte dobře, že se to tak vyvinulo a tak dál. A tak vlastně nevím teďka, takže se možná zkusím zeptat ještě jednou raději. Tak teď v této chvíli jsem volil kulturu. Dobře. Důchodová reforma je v České republice nutná, ano nebo ne? No to je přesně ten problém těch otázek. Víte, já nemám ani rád pojem důchodová reforma. Já se domnívám, že se kolem toho dělá obrovská mlha. My potřebujeme upravovat ty jednotlivé parametry a ten pojem důchodová reforma, to je takové mávátko, který dobře, se... Dobře, tak ale důchodovou reformu tady... Zabijte, ta otázka je špatně, jako já si nemůžu pomoct. O tom jsem přesvědčen, jo, a takových bude ještě spousta, které budou špatně. Takže důchodová reforma, ano nebo ne? Já jsem někde přesně mezi, jak rozumíte, jako něco, já jsem pro úpravu parametrů, ano, ne, ale nechtěl bych tomu říkat důchodová reforma, protože se s tím dělají v podstatě kejkle. Dobře. Poslední otázka. ČSSD bude další 4 roky zastoupena v Poslanecké sněmovně, ano nebo ne? Ano. Dobře. Aspoň na něčem jsme se shodli. Aspoň na něčem jako jste pevný. Tak. Pane Černohorský, 5 otázek pro vás. Začnu tak pirátsky. Ananas na pizzu patří nebo nepatří? Nepatří. Okay. Netflix nebo Česká televize? Česká televize má lepší dokumenty. Přesně na to jsem se ptal. Piráti dělají nejlépe předvolební kampaň, ano nebo ne? Děkuju pana Stanuru za odpověď, ale necháme to na pana Černohorském. Piráti a starostové dělají nejlepší kampaň. A Stan, prosím, ne starostové. Dobře, Stan. Pane Stanuro, dostane se na vás. Pane Černohorský, Česko by mělo přijímat migranty z arabských zemí, ano nebo ne? Nemusí, my přijmeme uprchlíky, nikoliv migranty. Já jsem se ptal, jestli by mělo, jestli je to rozumí. Nemusí. Nemusí. Dobře. Za 30 000 mrtvých na COVID může vláda ano a ČSSD, ano nebo ne? Ano. Dobře, děkuji vám. Až na tu pizzu. Já teda mám třeba pizzu rád s ananasem. Máte to tak, přátelé? Tak si se mnou nezajdete na večeři. Tak, pane Stanuro, teď přišel váš čas. Jo, je to zatím taková rozhřívačka. Svíčková nebo sushi? Svíčková. Facebook ne... Jako vážně za tohle potlesk? Facebook nebo Twitter? Twitter. Václav Klaus nebo Pavel Novotný? Václav Klaus. Komunisté do Poslanecké sněmovny patří nebo nepatří? Nepatří. Plnohodnotné manželství pro gay a lesbičky, ano nebo ne? Ne. Dobře, děkuji. Spoustě těch témat samozřejmě se budeme ještě během dneška věnovat. Pane Komárku, vašich 5 otázek. Poprosím pana Stanjura, aby vám předal mikrofon. Na výlet raději autem nebo na kole? Na kole. Pivo nebo víno? Víno. Členství v Evropské unii nám víc prospívá nebo škodí? Záludná otázka. Takových už pár bylo na pana Zaorálka třeba. Škodí. Škodí, OK. Rusko nebo USA? Ani jeden. Nemožné. Kdybyste si musel vybrat. Samozřejmě ta otázka je záměrně takhle položená. Musel byste mít zbraní a já jí mít v zátylku. Dobře. To se dneska doufám nestane. Do vlády raději s ANO nebo s Piráty? S ANO. Okay. Máte to pěkně nachystané. Děkuju, já jsem se snažil. Jo, já jsem včera skoro nespal. Tak jo, tohle byl takový rychlý rozstřel. Já myslím, že vy všichni, co jste tady, tak můžete mít po nějaké základní povědomí o tom, co za 5 lidí se tady nachází.
Projdeme si témata, která vlastně se budou linout celým večerem a začneme aktuálními tématy. Aktuální témata, která v posledním, řekl bych, týdnu nejvíce rezonovaly Českou republikou. Pane Vondráku, funguje BIS správně u nás? Dle mého názoru určitě. A myslíte si, že pan Koudelka v jejím vedení je člověk na svém místě? Já si to myslím, že ano. Jmenoval byste pana Koudelku do pozice ředitele BIS, pokud byste byli znova vládnoucí stranou? Protože vy jste to doposud neudělali. A například pan Kysela, ústavní právník, říká, pokud zákon říká, že vláda jmenuje ředitele BIS po projednání v příslušném výboru a vláda to neudělá a najde nějakou kličku, tak ten zákon přinejmenším obchází, spíše však porušuje. A v tuhle situaci teďka jsme. Vlastně pan Koudelka zastupuje jako ředitele BIS sám sebe. Je to OK? No, já si nemyslím, že to, co říká pan Kysel, je úplně tak, jak to je. Je to ústavní právník. Ale teď jsem chtěl říct, to neznamená, že má pravdu. Ano. Jo, to znamená, já si myslím, že to ústavní právník, který má na nějaký svůj názor. Já si myslím, že z jedné strany jsme tlačeni k tomu, abychom jako ANO ve vládě nedělali rozhodnutí před skončením mandátu této sněmovny. Na druhou stranu, když se to udělalo, tak se to kritizuje. Já si myslím, že to bylo jakési řešení té, řekněme, krize kolem jmenování pana Koudelky a myslím si, že není výjimečné, že někdo pouze v tou funkci pověřen. Děje se to a já jsem to dělal i v době, kdy jsem byl například rektorem u děkana, který taky měl být zvolený. Takže já to vnímám, že je to jakýsi kompromis mezi celou tou situací. Někdo to může vnímat jako, že to je zbabilost, někdo to vnímá, že jsme prostě se chtěli něčemu vyhnout. Je to rozhodnutí pana premiéra, kdybych rozhodoval já, tak bych ho jmenoval. Pane Zaorálku, stejná otázka. Je to v pořádku, že pan Koudelka je v tuto chvíli v zastoupení? No tak měl asi říci, že my jsme byli připraveni jako sociální demokraté hlasovat pro to, aby byl plnoplatně teda znovu jmenován, takže to bylo maximum, co jsme mohli chtít, ale nemáme na to dost hlasů, takže je to tady tento kompromis a nakonec výsledek. BIS by si měla dávat pozor, aby z ní neunikaly informace a obecně si myslím, že celá ta debata je špatně, protože ta veřejná debata o tajných službách je vždycky špatně, vzhledem k tomu, že tajné služby z povahy věci se k tomu nemohou vyjadřovat ani se hájit. To znamená, z pozice prezidenta Zemana, který tohle téma vytáhl, vy to hodnotíte jako negativně? To je dost velká chyba. Já jsem to sám zažil na vlastní kůži, když jsme měli různé kauzy, které se řešily se službami a byli jsme třeba napadeni v médiích, že jsme něco spackali a člověk na to vůbec nemohl odpovědět, protože ty informace nebylo možné dát ven. Takže tam jsem to zažil na vlastní kůži, že prostě nemůžete mluvit, nemůžete tu věc vysvětlit. A tajné služby, jako já za ně musím ručit, zvlášť když jste ve vládě, tak musíte za ně ručit. Pokud je nějaký problém, tak to musím otevřít uvnitř. A veřejné debaty o tajných službách jsou neštěstí. Ať je to ve Spojených státech, kde to bylo taky, že jo, nebo u nás. Vždycky je to špatně. Pane Černohorský, funguje tedy BIS správně? Má vaši podporu, má podporu koalice Pirátů a Starostů? Určitě má. Ono to bylo vlastně napříč politickým spektrem, snad jediní komunisti a SPD byli proti případnému jmenování a samozřejmě prezident Zeman. Jinak samozřejmě předpokládám, že u ODS to bude asi podobné. Pardon, že vám do toho skáču, ale v poslanecké sněmovně je 200 poslanců a jak jste říkal, komunisté a SPD rozhodně nemají 101, tak kde se to zaseklo? Zaseklo se to předpokládám na prezidentovi Zemanovi, protože ten, kdo chce být jmenován následně premiérem, musí být dobře s prezidentem, což předpokládám, že asi pan Babiš bude chtít být, nezávisle na tom, jestli bude mít podporu v poslanecké sněmovny nebo ne. Takže si ho nechtěl úplně rozházet, proto udělal takovou jako vykličku, i přesto, že v poslanecké sněmovně je podpora pana Koudelky do vedení BIS. Takže věříte, že po volbách, ať už to dopadne jakkoliv, tak pan Koudelka bude znova jmenován ředitelem BIS? Když budeme ve vládě my, tak ano. Dobře. Pane Stanjuro, co říkáte na obvinění prezidenta Zemana z toho, že je odposloucháván? Měl by mít prezident vlastní telefon? Já ještě, pardon, než vám položím celou tu otázku. Je tady, přátelé, v tomto sále někdo, kdo nemá vlastní telefon? Jo, tak nikdo z nás nemůže být prezident. Jo? Pane Stanjuro, je v pořádku obvinění prezidenta Zemana? Já jsem původní profesí programátor a mám rád logiku. Takže řeknu dvě věty, které řekl Miloš Zeman za sebou. Nemám telefon, odposlouchávají mě. No, tak jako, jak ho může odposlouchávat telefon, když nemá telefon? To je docela jednoduchá otázka. On řekl, pak si že používá odpovídám. Telefon svých. No a to už je jeho problém. Jo, jako má mít telefon zabezpečený a tak dále. Já bych chtěl reagovat na to, co tady říkal pan hejtman Vondrák, že to byl kompromis. Kompromis je vždycky mezi někým.
Tak pověření pana Koudelky je kompromis mezi kým? Demokratická opozice byla pro, v komisi pro kontrolu BIS i váš zástupce z hnutí ANO je pro, vy jste pro, Babiš je pro a jmenován není. Takže s kým jste ten kompromis udělali? Jo, protože když dělám kompromis, tak musím říct, kdo je účastníkem toho kompromisu. Já jsem ten kompromis nedělal. No, ale říkal jste, že to je kompromis. Přáním pana prezidenta, nebo nepřáním. Pane Vondráku, tady reprezentujete ANO a ANO nezvolilo pana Koudelku jako ano, ředitel. Ano, v pořádku. No, takže to není žádný kompromis, to je prostě přístup. Ano, říkaj, ano, má to být generál, je skvělý, šestkrát jsme navrhli na generála, a když přijde nalámaní chleba, premiér má předložit návrh, aby o ně mohli například hlasovat ministři za sociální demokracii, že bez toho, to pan minister neřekl, bez toho, že to premiér předloží, tak o tom vláda nemůže hlasovat. Není žádný návrh. Takže Andrej Babiš udělal kompromis sám se sebou, schoval se před Milošem Zemanem a nenavrhl jmenování pana plukovníka Koudelky. A je to ohýbání zákona. A je to podle mě zbabělost. Jako nebudu chodit daleko, jsme na Severní Moravě ve Slezsku. Tady podle mě můžeme mluvit úplně otevřeně. No ne rázovitě, upřímně, to je úplně co jiného. Dobře, dobře. Mnoho věcí se zpívá, že je to kraj rázovitý. Tak já jsem si ho jenom vypučil. Pane Komárku, já jenom tady odcituju prezidenta. Před několika lety mě jeden vysoký důstojník BIS informoval, že pan Koudelka nařídil odposlouchání mého nejbližšího okolí a tedy i mě. Dodal, že kvůli záležitosti kontaktoval premiéra, který mu posledně sdělil, že odposlechy zastavil. Na to Babiš kontroloval. Nic takového jsem neříkal, všechna setkání, které mám s prezidentem, jsou na čtyři oči. Vylučuji, že by něco takového mohlo proběhnout za přítomnosti pana Mynáře. Všichni jsme určitě tu kauzu zaznamenali. Řekněte mi, kdo lže, prezident nebo premiér? Tak já nevím, kdo lže. Já vím jedno, a to je, že politici rádi, alespoň ti stávající a v minulosti si vždycky brali tajné služby jako něco, nějakou svoji hračku. O čem svědčí slova pana prezidenta, nebo aspoň zase takhle domýšlet, že má informace a o tom, že mu měl údajně premiér slíbit, že to zastaví, že by měl tu moc, pokud by jsme postupovali podle zákona a podle oprávnění, tak nikdo takovou moc nemá, v životě by se to nemohlo stát, ale mě to dokládá jenom to, a sám jsem to zažil v minulosti sám na sobě, kdy kolem mě kroužili pracovníci jedné tajné služby, že politici rádi si je takzvaně ochočují a využívají k svému prospěchu. A tahle ta slova jenom potvrzují tohle moji tézi. Když se ještě vrátíme k těm odposlechům, tak jaký je váš názor, pane Komárku, na to, představují lidé, kteří obklopují prezidenta, bezpečnostní riziko pro Českou republiku? Protože pořád tady zmiňujeme, nebo my ještě ne, ale v médiích se zmiňuje jméno Martina Nejedlého, Vratislava Mynáře, ani jeden z nich nemá prověrku. Jsou to v pohodě lidi, kteří by měli obklopovat prezidenta? Osobně si to nemyslím. Myslím si, že trestně stíhaný kancléř není v žádném případě dobře. A co byste s tím jako přísaha dělali, když byste se dostali do poslanecké sněmovny? Asi tolik bychom mohli dělat jako ostatní politické strany. Nic víc bychom s tím asi neudělali, protože pan prezident je svérázný člověk. Protože pan prezident je svérázný, tak byste s tím nemohli nic udělat. To je ten důvod. Mohli bychom na něj nějakým způsobem tlačit, nebo mohli bychom diskutovat, ale to je tak asi všechno. Sám dobře víte, jak situaci to je. Pane Stanjuro, byste chtěl reagovat, jenom prosím krátce, děkuji. No ale prezident o tom nemá co mluvit, to rozhoduje vláda. Takže pokud vláda získá většinu sněmovny, aby měla legitimitu, tak vláda legitimně jmenuje šéfa tajné služby. A prezidentovi se to buď líbí, ano, nebo nelíbí, teď, může to komentovat. Pardon, my jsme teďka umluvili o okolí prezidenta Zemana, o panu Nejedlém a panu Mynářovi. My jsme trošičku už přešli kousíček dál v té diskuzi. Ne, vy jste myslel, jako kdo je kolem Miloše Zemana. Ano, ano. No tak to je přece problém Miloše Zemana. No, to je vlastně to samé, co říká pan Komárek. Ne, ale podle mě pak máme šanci a my jsme to opakovaně podporovali, na rozdíl, když se o tom hlasovalo. Tak máte nějaké nástroje, například rozpočet kanceláře prezidenta republiky? Všechny návrhy, abychom snížili tuto kapitolu, abychom ho vedli k pořádku, aby se dodržovaly standardní pravidla. Hnutí ANO, sociální demokraté a komunisté odmítli. Každý rok u rozpočtu jsme navrhovali snížit rozpočet této kapitoly právě proto, že se nedržují pravidla, například, že kancléř nemá prověrku. Mm-hmm. Pan Vondrák chtěl reagovat a já ještě doplním, že bych se vás, pane Vondráku, chtěl také zeptat na tu otázku, jestli teda lže prezident nebo premiér, protože jejich výroky jdou proti sobě a není možná, aby měli oba dva pravdu.
Vzhledem k tomu, že je tady soulad mezi tvrzeními pana Koudelky a pana premiéra, tak si myslím, že teda chyba je na jiné straně. Takže prezident této republiky lže. Buď říká nepravdu, nebo že. To jsou ještě dvě věci, které prostě nejsem schopen teďka posoudit, protože to nevím. Jaký je mezi tím rozdíl? Lež je cílená, tvrzená nepravda vědomě. Dobře. Jo, a nepravda je, že prostě můžete něco říkat, ale nevědomě. Dobře, abyste chtěli ještě reagovat. Ano, a já bych tady chtěl zareagovat jednu věc. Prezident republiky je nejvyšší ústavní persona, osoba, činitel, který je zvolen plebiscitem, to znamená referendem, no prostě všemi. A díky tomu je neodvolatelný, protože v podstatě je takhle zvolený a v podstatě na té pozici je a má prostě nějaké své pravomoci. A my si teďka na to stěžujeme, ale byla to ODS, která prosadila to, že prostě bude přímá volba prezidenta. Tak se na mě nezlobte. Jo, já poprosím, jako pane Stanjuro, velmi, velmi krátkou poslední reakci, děkuju. No, pan hejtman nemá pravdu, prezident odvolatelný samozřejmě je. Rozhoduje o tom ústavní soud a na žalobě, protože nevykonává řádně své ústavní povinnosti, se musí zhodnout horní, dolní komora, senát, sněmovna. My jsme byli pro, vy jste byl proti, to je celé. Děkuju, pánové, já myslím, že na tohle téma bychom se mohli bavit do nekonečna, pane Zaorálku, jestli máte ještě poslední větu k tomu a už půjdeme dál. Jenom, že to téma je opravdu zajímavé, tak jenom k němu řeknu, že já jsem třeba taky měl s Milošem Zemanem řadu sporů, ale je pravda, že když jsem byl ministr zahraničí, tak jsem se vlastně zjistil, že nechci a asi nikdo nestojí o to, abych s ním vedl veřejné spory. Prostě vést na úrovni ústavních činitelů sporu, třeba prezident, člen vlády, mi připadalo, že potom veřejnost opravdu netouží a že naším úkolem je dohodnout se. Jako to je vlastně, najednou jsem to cítil jako strašně důležitou věc. Jo, i to, co tady navrhl pan kolega Stanjura, snížit rozpočet a podobně. Tyhle války mezi ústavními činiteli, to je dost velké riziko, když do toho jdete. Já si dneska myslím, že chyba je v tom, že máme prezidenta postaveno jako monarchu. Jo, že v tom si myslím, že ta ústava byla postavena špatně. Dobře, asi se tady nebavíme o tom, jak je postavená ústava, o tom to úplně teďka není. Dobře, přejdeme k dalšímu aktuálnímu tématu, ať se pohneme, a tím je migrace. Pane Komárku, je migrace skutečně takový problém? Jak je efektivně řešit? Protože když jsem se podíval na volební program přísahy, tak jsem tam našel jeden odstavec nebo jedna kapitola se jmenuje Riziko masové migrace ani přes pandemii covidu nezmizelo. Máte pocit, že je tady riziko masové migrace? Tak samozřejmě víme všichni, co se teďka odehrálo v Afghánistánu, co to asi způsobí, co se děje na polsko-běloruských hranicích, jaká je situace v Turecku, to nebezpečí hrozí pořád. Nebezpečí hrozí pořád od roku 2015, kdy tady byla velká migrační vlna. A já teda, ať se dívám, kam se dívám, já je tady ty migranty prostě nevidím. No, protože zaplať pán Bůh jsme nepřijali kvóty Evropské unie, zaplať pán Bůh se naši politici z občanů tak trošičku pobáli, řekl bych slušně, a nedošlo k přijetí kvót. Proto tady nejsou. Ale rád bych zmínil v této, při této otázce to, co nás čeká, nebo co se stalo v Afghánistánu. Já a hnutí přísahy si myslí, že právě to, že jsme přijmuli těch 130 afgánských spolupracovníků, je jedním a jediným důvodem. K tomu tématu se ještě dostaneme za maličkou chviličku. Děkuju vám, držte myšlenku. Pane Černohorský, jak řešit efektivně migraci? Tak ono je tam několik problémů. První jsou válečné konflikty, takže jak jste se ptali, jestli může přijít, tak pokud by se třeba rozhořel nadále konflikt na Ukrajině, tak se může stát, že sem začnou chodit Ukrajinci, kteří budou utíkat před válečným konfliktem. Pak jsou tady samozřejmě lidé, kteří utíkají z ekonomických důvodů, což bývá zvláště v oblasti Afriky, takže do budoucna, pokud chceme, tak v tom místě je potřeba začít zvyšovat vzdělanost a nějakou způsobem budovat tu ekonomiku, která byla dlouhou dobu devastována. Nikoliv námi, ale bohužel v dobách koloniálních a podobně, kdy tam nedocházelo k vybudování infrastruktury, tak aby ty lidé tam zůstávali a neměli důvod jakoby utíkat směrem k Evropě. A budovat si v rámci vzdělání, když se pojďte, tak většinou ta vzdělaná společnost neterorizuje svoje ženy, neterorizuje své obyvatele, takže nějakým takovým způsobem fungovat a hlavně přestat obchodovat s různými diktaturami, které mají ať už to diamanty nebo ropu k dispozici. My se tady pořád bavíme o tom, že hrozí ta migrace, že je to opravdu, jakože se to může stát, ale opravdu migrační vlna byla rok 2014-15 a od té doby se v České republice nějak zásadně nepojevila, nebo opravdu ne, pokud si myslíte něco jiného. Pane Vondráku, je to téma, na který by měly být postaveny volby do poslanecké sněmovny v České republice?
Souhlasím s tím, že se to tady neprojevilo, nicméně nemůžeme toto téma ignorovat a myslím si, že třeba ho začít řešit a především řešit tam, kde ten problém vzniká. To znamená, pokud tady hrozí nebezpečí prostě poměrně velké migrace ze strany Afghánistánu, tak je třeba to řešit na tom místě, to znamená u sousedních zemí. A to tež jsme měli dělat už v rámci, řekněme, arabských zemí, kde se nikdo z nich o to nestaral. Takže já si myslím, že téma to je, ale vidím ho ve smyslu ochrany hranic a vidím ho ve smyslu nastavení politiky Evropské unie tak, aby se to v podstatě nedělo. Ochrany hranic České republiky nebo šengenského prostoru. Já tady jenom ocituju pana premiéra Babiše. Já jsem to říkal už tisíckrát, že Česká republika je svrchovaný stát a my budeme rozhodovat, kdo tady bude pracovat a kdo tady bude žít. Já nechci muslimskou Evropu, my v Česku nechceme žádný multikulturní ekofanatický pirátostán. Ať už to znamená cokoliv, pane Zaorálku, čeká nás multikulturní ekofanatický pirátostán? Jo, ano. Tak především, jedna věc je mluvit o migraci na úrovni Evropy a druhá na úrovni České republiky. Jako, to jsou dvě roviny problémů. Co se týče České republiky, tak jsem schopen vám tady garantovat, že na léta dopředu nebude problémem České republiky ani migrace z Afriky, ani z Blízkého východu. To neznamená, že to nebude problém pro Evropu. To je jiná věc. Takže bavme se teďka o tom, že potřebujeme jasné hranice, které zabrání nelegální migraci, ale pro Česko to problém nebude. A pro mě problém migrace stojí jinak, než se staví, to vám nevyčítám. Mně jde o to, že tady přece je obrovská migrace ze zemí postsovětských a to je stovky tisíc. A jestli je to za rok 50 nebo 60 tisíc, tak to je zajímavý problém. To je přece tlak na zlevňování pracovní síly a pro mě tohle je velké téma. Dobře, a je to velké téma i pro ODS a koalici Spolu, pane Stanjuro? Teď nevím, co myslíte, jestli vaši otázku nebo otázku Luboše Zaorálka. Jo, tak. Vlastně k tomuto tématu, jestli ta migrace jako taková, my jsme se shodli na tom, nebo pan Zaorálek říkal, že nám nehrozí přímá migrace, ale jestli je to tak vážný problém, aby stálo za to na tom postavit kampaň do poslaneckých voleb nebo do kterýkoliv jiných. Tak třeba Andrej Babiš to myslí, jo? Protože je to oblíbená metoda. Já se ptám na názor ODS, TOP 09 a KDU ČSL. A kdybych to mohl dopovědět tu větu, tak bych se k tomu dostal. Děkuji. Jo? Taky děkuji. A protože je to oblíbená metoda, bývá i úspěšná, že nejdřív voliči něco vystraším a pak jim slibím, že je ochráním. Já vlastně souhlasím s Lubomírem Zaorálkem. Jako v České republice to problém nebude, ta migrace z arabských zemí a z Blízkého východu. Současně souhlasím s tím, že klíčový úkol pro Evropu je chránit vnější hranice. A mám trošku jiný pohled na to, co říkal Lubomír Zaorálek na konci. My budeme potřebovat desítky tisíc zaměstnanců znám z kulturně zpřízněných zemí, což je z postsovětského bloku, například z Ukrajiny. My je potřebujeme už dneska a my je tady nemáme. Pokud dneska mluvíte nejenom s největšími podnikateli, ale středními a menšími, tak jim to prostě chybí. Ten systém je nepružný. Naši sousedé severní Poláci to mají mnohem pružnější, mnohem lépe zaměstnávají tyto lidi, kteří chtějí u nás pracovat, kteří budou dělat, řekněme se otevřeně, budou dělat profese, které my Češi už dělat nechceme velmi často. Jo, takže nemůžeme říct, že nebudeme přijímat žádné zahraniční pracovníky. Naopak, já myslím, že ten systém má být bez korupce, on bez korupce není, má být rychlý, má fungovat ve prospěch státu, to znamená, já bych umožnil přímé zaměstnávání těch firem bez agenturního zaměstnávání, aby za ně platili odvody a ty odvody byly příjmem státního rozpočtu. K tomu asi můžeme pokračovat ještě dlouho. No to můžeme. Každopádně, vy jste říkal, že vás nenechám domluvit, teď jsem vás nechal domluvit a chtěl bych slyšet pořád tu odpověď na tu otázku. Je to téma dovoleb nebo ne? Ano nebo ne? Není to klíčové téma dovolené. Děkuji. Já vím, že byste se chtěli vyjádřit všichni, ale musíme jít dál. Děkuji vám za to, za respektování formátu téhle diskuze. Ale u tohoto tématu trošičku zůstaneme, protože se budeme bavit právě o tom, co tady zmiňoval pan Komárek, a to je azyl rodinám z Afghánistánu lidí, kteří pomáhali našim vojákům. Pane Vondráku, je v pořádku udělit v Česku azyl afgánským rodinám, které pomáhali českým vojákům v misi v Afghánistánu? Já si myslím, že ano. Jsem o tom přesvědčen, že by měl být pomoci. A proběhla ta operace tak, jak měla. Bylo ze strany české vlády vše v pořádku? Já bych chtěl říct, že Česká republika byla druhá za Spojenými státy, která evakuovala jako lidi z Afghánistánu. Čili dle mého názoru to probíhalo tak, jak mělo. Dobře, já tedy, když už zmiňujete Spojené státy, tak jenom ocituju. Třemi vládními speciály jsme dovezli do Česka cca 200 osob, mezi kterými nebyli pouze Afgánci, ale mimo jiné také příslušníci českých speciálních sil a diplomaté. Samotné USA odváží 20 tisíc Afgánců denně. Udělali jsme jako Česká republika dost.
No, já si myslím, že jsme udělali to, co jsme potřebovali v daný okamžik. Myslím, že ty lidé se vybírají a je třeba si říct, že ti lidé skutečně musí procházet nějakými prověrkami. To není úplně jednoduše, že prostě vezmu každého Afgánce, který se přihlásí, ale musíte se na to pojet taky z pohledu toho kontingentu, který tam byl. Kolik tam bylo Američanů a kolik tam bylo Čechů, to znamená těch tlumočníků, kteří pracovali pro českou armádu, zdaleka nemohlo být tolik jako třeba pro americkou armádu. Ano, ale já třeba pokud cituji americký deník New York Times, tak v Afghánistánu čeká 250 000 Afgánců, kteří mají nárok na zvláštní americké vízum. A my jsme jich vzali 200. Já neříkám, co je správně, co je špatně. Pane Zaor. Mám poměrně silný názor. Podívejte, tak jsme přijali, pokud vím, 150-170 Afgánců. Co je podle mě úplně zásadní je, že jsme dělali poměrně pečlivý screening a to naši lidi umí udělat. Němci ho nedělali a mají v této chvíli problém, pokud vím. Protože zjistili, že se tam dostali lidi, které tam nechtěli dostat. A nejde jenom o to, že se vám tam dostane někdo, kdo opravdu je třeba rizikový. Ale já vám říkám pravdu, to si jako vůbec nenadsazuji, ale je pravda, že tato situace vede v Afghánistánu k tomu, že jich chce řada lidí využít. V Afghánistánu obecně, ať je tam v celou dobu byl obrovský zájem se dostat třeba do Evropy. V této chvíli, když vznikla tato situace, tak opravdu celá řada lidí se snaží teď to postavit, tak dokonce jedou z Pakistánu, ani nejdou z Afghánistánu, říkají, jsou Afgánci. Takže v tomhle jako dokázat udržet určitá pravidla je strašně důležité. A co mně připadá důležité, a v tomhle si dovolím vládu hájit, když si myslím, že to je na místě, že vlastně to, že se dělal ten pečlivý screening, opravdu je strašně důležité. Za chvilku bychom nevěděli, koho tady máme. A já si myslím, že ten počet opravdu odpovídal tomu zázemí, které my jsme tam měli. V tom jsme s Američany nesrovnatelní, to se nedá srovnávat. Pane Černohorský, máte stejný názor. Proběhla ta operace, ta evakuace těch lidí, tak měla všechno v pořádku. Armáda České republiky fungovala v rámci těch možností, které měla, i přesto, že ji velmi vydatně vláda vydusila tím, že jí se škrtala finanční prostředky pod tlakem komunistů. Myslím si, že, a to asi to byla ta otázka vaše, zdali jsme nemohli nabídnout naše možnosti ještě i spojencům v rámci evakuace, tak to je asi otázka na zástupce vlády, ale myslím si, že pokud by ta možnost byla, tak samozřejmě určitě je vhodné těm spojencům nabídnout tu možnost využít naše dopravní prostředky pro evakuaci jejich spolupracovníků, tak aby vlastně byli vlastně zachráněni a potom mohli putovat do té země, která o ten jejich transport vlastně požádala. Pane Stanjuro, stejná otázka. Proběhla tahle akce správně? Tak naše armáda to zvládla skvěle. Děkuji. Kolegyně a kolegové, kteří se tím zabývají podrobně než já, říkají, že to mohlo přijít o něco rychleji, ale nemám dostatek informací a věřím svým kolegyním a kolegům, Jana Černochová, která 3 roky interpeloval ministry, jaký bude evakuační program pro naše spolupracovníky a tlumočníky. Vždycky dostala otázku, nebojte se, je to všechno v pohodě, a pak s tím problém byl. Ale myslím si, že nakonec jsme to zvládli. Já myslím, že když se něco vládě povede, tak to může ocenit i opoziční politik. Nejsme tady o to, abychom řekli, že všechno je špatně. Armáda to zvládla. Já souhlasím s tím důkladným screeningem. Já myslím, že je to správný přístup. A uvidíme, jaké budou další možnosti těchto lidí, zda budou chtít žít v České republice nebo ne. Ono to vlastně odpovídá těm číslům. Pokud mám dobrá čísla, tak tu mezinárodní ochranu dostává v posledních 3 letech zhruba kolem 200 lidí z celého světa ročně v České republice. A velmi často to není ani z arabských zemí, ale je to z Ruska a z Běloruska. Takže to nevybočuje z toho průměru, kolika lidem ročně Česká republika poskytne mezinárodní ochranu z různých zejména politických důvodů, že jim hrozí opravdu nějaká ztráta života nebo svobody. Takže myslím, že jsme to udělali dobře. Mm-hmm. Takže naše 4 strany zastoupené v poslanecké sněmovně se na tomhle jakž tak shodnout. Co Nováček, pane Komárku? Jak se k tomuhle staví přísaha? Tak pokud budeme vycházet z toho, že ti lidé jsou opravdu důkladně prověření, že se nejedná o nějaké skryté teroristy a podobně, tak je to, jak už jsem řekl, jak jsem předeslal na začátku, tak je to všechno v pořádku, je to důvodem udělení ochrany a azylu. Jak říká pan poslanec, otázkou je, jestli zůstanou v České republice nebo budou chtít pokračovat dál na západ. A za vás ta akce v pořádku? V pořádku. OK. Dobře, dostaneme se k dalšímu tématu a to téma jsem si já nazval klíčové volby. Jak už jsem říkal, pro někoho tyhle volby jsou klíčové, někdo je označuje dokonce za potenciální revoluci. To nevím, to se dozvíme a chtěl bych slyšet teďka váš názor. Pane Vondráku, jedná se opravdu o klíčové volby. Proč bychom je takhle měli nazývat? No, já si myslím, že co je na těchto volbách jako skutečně vyhrocené, jsou, řekněme, ty příkopy mezi stranami, které se prostě během těch několika let tady vybudovaly. To znamená, v tom jsou
ty volby svým způsobem výjimečné. Já už jsem to nepovažoval za klíčové, já si myslím, že to jsou prostě volby jako každé jiné. Já v tom nevidím žádnou revoluci, já v tom zase vidím nějakou evoluci, protože pořád tady bude fungovat jakási snaha vytvořit koalice, což nebude díky těm příkopům už vůbec jednoduché, ale já bych to nenazval jako klíčové. Prostě jsou to volby jako každé jiné, akorát jsou skutečně, bych řekl, vyhrocené tím, co se děje v té předvolební kampani nebo vůbec za těch minulých několik let. A není to prostě jenom otázka té doby, že takhle prostě dneska to takhle funguje a musíme se na to zvyknout? Ano, já souhlasím s tím, že ta doba je vyhrocená. Dneska jsem se byl na to tázán v rámci Radiožurnálu a bohužel prostě dneska existuje mezi lidmi antagonismus a nepřekonatelné rozpory, chybí tady respekt, chybí tady v podstatě cokoliv, co bych považoval za to, co bychom měli tady mít. A to se promítá i do té předvolební kampaně a do těch voleb. Pane Stanjuro, čeká nás po těchto volbách revoluce? No já doufám, že ne. Já jsem konzervativec, takže já se revoluci bojím. Ale taky se bojím těch plíživých kroků, které nám okusují svobody a postupně nás přibližují spíše na východ, než na západ, kam patříme. Toho se bojím. Tato vláda, tady pánové, umožnili, že po 26 letech měli výrazný vliv v posledních 4 letech na vládu České republiky a na fungování sněmovny komunisté. Hrubá chyba. Jenom proto, aby měli své vládní fleky, připustili návrat komunistů k rozhodování vlády. Kdo tvrdí, že ne, tak lže. Jsme tam zažívali celé 4 roky. A kdyby ten trend měl pokračovat, například, kdy premiér Babiš říká, že uvidí, jestli se SPD udělá koalici po volbách nebo ne, a nechce to říct dopředu, tak si myslím, že to, myslím si, že hrozí tady koalice. Pardon, ke koalicím se dostaneme, vydržte vteřinku. No tak, ale když se bavíme, jako jestli volby jsou klíčové nebo ne, tak musíme říct, co hrozí. Hned další otázka to bude na tohle směřovat. Dobře, děkuju. Jak chcete. Děkuju, že respektujete, jak jsem si to připravil. A chtěl bych se zeptat pana Černohorského. Podle volebního modelu společnosti Kantar od února 2021 Pirátům preference klesají. V únoru jste měli podle Kantaru 22%, v srpnu už jenom 12%. Čím si tenhle pokles vysvětlujete? Co děláte špatně jako Piráti a Starostů? Protože, pardon, před chvíli jsem se vás ptal, jestli je vaše kampaň nejlepší, abyste řekl, že ano. V mnoha případech čelíme i spoustě dezinformací, samozřejmě nějaké chyby tam byly, ale v tuto chvíli, pokud se podíváte na průzkumy, tak ten potenciální propad, jak to nazýváte, se zastavil. Ale diskutujeme o propadu, že jsme jako z 11% vyrostli spolu se Stanem kolem 20%. Takže jako momentálně jako v propadu nejsme ty. Pardon, v únoru jste měli 22, teď máte 12. Jo, ale my počítáme jako, nevím, jak to berete vy, já to beru jako propad. To je sice možné, ale pokud se podíváte na množství poslanců, které získáme v rámci potenciální zisku, tak stále jakoby zůstáváme na svém, potažmo rosteme nahoru. A chcete složit 101? 101 sami jako nedáme ne, jako Piráti a Stan, ale určitě s někým, v rámci koalice určitě ano. A bude vám to stačit? Proto, no 20% nestačilo nikdy nikomu, velmi často ani 36 nebo kolik to bylo naposledy. Takže důležité bude samozřejmě poté, jak dopadnou volby v rámci jakoby koaličních partnerů, to se asi budeme teda bavit potom, kdo asi není náš koaliční partner, tak určitě budeme muset mít nějakého dalšího koaličního partnera, kromě Starostů, a to se tady nepovedlo zatím žádné straně být jako vítězem, který bral celou 101 v rámci poslanecké sněmovny. Dobře, pane Zaorálku, pardon. Podle stejného volebního modelu se ČSSD už několik měsíců pohybuje mezi 3 a 5%. V srpnu odhadovali analytici její volební výsledek na 3,5%. Čím to je? Považujete 8 let vládnutí ČSSD za úspěch a proč se to neprojevuje na těch číslech? A o tom nebudu meditovat. Já jsem tady proto, že já chci, aby sociální demokracie byla součástí parlamentu. Chápu. Proto, protože si myslím, že ty volby opravdu jsou klíčové. Já si ale nicméně myslím, že vlastně každé volby jsou klíčové, protože to je vždycky ten okamžik, kdy říkáme veřejně, co chceme a zjišťujeme, kolik lidí to chce. A pro mě ty volby jsou třeba důležité, protože podle mě se bude rozhodovat o novém daňovém mixu. V těch volbách tam to šlo k něčemu a já jsem proti tomu křičel, tak to mohu říct i tady, že prostě se podsekly příjmy státního rozpočtu. Švihlíková říká, že o 150 miliard, takže nevím, 120, 150 miliard. Bylo to hlasování teda Hnutí ANO a Občanské demokratické strany. Podle mě úplně nesmyslné, dali se peníze prostě bohatým, nevím proč. Jako a teďka se bude řešit, jak se tady tahle díra zaplní. A to bude strašně důležité. Jestli se prostě třeba zvýší DPH, tak to bude znamenat zdražování potravin, zdražování nájmu.
A nebo se půjde třeba na to, co navrhujeme my, zdražit korporáty velké, zdražit právě ty bohatší a jít úplně opačným směrem. To je podle mě docela zásadní křižovatka a podle mě je to velké téma i pro Moravskoslezský kraj ty volby, protože ten covid zase ukázal to, co dělají všechny krize. Ať je to finanční nebo covidová, vždycky je tendence, že ty kraje prostě, některé kraje to prostě oslabí. Jako to, ti, které mají slabší školství, tak ho mají ještě slabší. Ti, které mají slabší zdravotnictví, mají ještě slabší. Takže vlastně ta tendence divergovat v té zemi po této krizi, ta je opět silná, dá se to doložit čísly. Proto jsou to důležité volby. Dobře, já ještě zeptám se vás na otázku, která se vám určitě nebude líbit, to vám říkám dopředu. Ale představte si hypotetickou šanci, že byste se do poslanecké sněmovny nedostali. Jaká by byla poslanecká sněmovna bez ČSSD po 30 letech? No jo, tak jako v tomhle světě si musím umět představit všechno, ale pro mě to nebude znamenat, že přestanu říkat to, co říkám a budu proto hledat nějaký prostor na nějaké místo. Svět se mi nezboří, ale teď udělám všechno pro to, abychom tam byli, protože marná sláva, já vím, že v tom parlamentu máte největší arénu v této zemi. To je prostě hlavní prostor, kde můžete názory říkat. Jako jakmile tam nejste, tak máte prostě problém. To je daleko těžší pak. Dobře. Pane Komárku, když jsem si otevřel webové stránky přísahy, tak na mě vyskočilo heslo jdeme zastavit rozkrádání země. Kdo ji rozkrádá? Já začnu u té vaší prvotní otázky, jestli volby budou klíčové nebo nebudou. Za přísahu určitě budou, už jenom tím, že se ucházíme o hlasy voličů a že jsme protikorupční strana, opravdu protikorupční, která to myslí opravdu vážně. Pánové ze třech stran tady vždycky tak nějak jako měli to protikorupční téma, naposledy Piráti. Dopadlo to vždycky tristně, ale my opravdu chceme bojovat proti korupci a v tom, pokud budeme zvoleni, budou ty volby klíčové. Teď k vaší otázce můžete ještě jednou? Určitě. Heslo vaší kampaně je jdeme zastavit rozkrádání země a já se ptám úplně jednoduchou otázku, kdo ji rozkrádá? Tak, koho jdete zastavit? Těch skupin po republice je velká spousta napojených na buďte konkrétní, všechny, prosím. Nebudu konkrétní. Jsou to některé z politických stran aktuálně? A jsou to někteří politici, ano. Takže vám řeknu, jsou to skupiny podnikatelů, pseudopodnikatelů a některých politiků. A které strany jsou v tom nejvíce, jako, které vedou? Všechny tradiční. Všechny tradiční a jenom vy to spasíte? Viděli jsme kauzy Stoka v Brně. Bohužel týkala se ano, viděli jsme spoustu jiných korupčních kauz, ROP Severozápad a tedy a tedy. Takže na tom rozkrádání té země, kterou vy zmiňujete v tom heslu, se podílí ano a ČSSD jako vládnoucí strany? Ne, to jsem neřekl, já jsem řekl všech tradičních stran. Dobře, a zmiňoval jste zrovna ano? Já jsem zmínil kauzy, které se jich týkaly. Dobře, takže všichni kradu, jenom... To jsme totiž někde slyšeli, ale politika ve spojení s některými podnikateli. Tak. Dobře, to znamená ve spojení s nějakými podnikateli je například hnutí ANO. To říkáte vy, já jsem zmínil jednu z mnoha kauz. Prosím vás, já jsem úplně obyčejný člověk, jako tady tihle lidé, já to potřebuji chápat. Jo? Takže když vy říkáte, že na tom rozkrádání země se podílejí skupiny, které jsou i napojené na hnutí ANO. I napojené na hnutí. I na ČSSD, na ODS, na všechny strany. I na ODS, samozřejmě. Dobře, tak v tom případě já plynule přecházím k další otázce. S kým teda máte v plánu vládnout? To se mě nedostanete. Já se vás samozřejmě na to ptám, pane Komárku, protože jsem viděl několik rozhovorů s panem Šlachtou. A tohle je zásadní téma, ke kterému on se nikdy nevyjádřil. A já tak nějak tuším, že z vás to nedostanu, tak ale určitě se o to pokusím a třeba to dostanu z ostatních. Už to zkoušíte? Už to zkouším. Je pro vás trestně stíhaný premiér problém? Pro mě osobně ano, pro hnutí přísahu taky. Pro hnutí. To znamená, pokud bude Andrej Babiš v čele hnutí ano, tak spolupráce s ním není možná. Pro hnutí přísaha. Pro hnutí přísaha. Není možná. Tak vidíte, něco už z vás leze. Tak, no vidíte. Tak super, s koalicemi Spolu, Pirstan, tam je to taky tak skorumpované, nechte, jak říkáte. To nechte, až rozhodne volič, kolik nám dá, jestli se samozřejmě, vůbec dostane. Samozřejmě, rozhodne volič, ale já myslím, že voliče i přísahy, a jsem o tom přesvědčený, zajímá, s kým teda do té vlády, takhle ještě se zeptám, chcete jít do vlády, nebo chcete jako nováček v poslanecké sněmovně zůstat opovist? O tomhle tom vůbec neuvažoval. Tak co vy jako Jiří Komárek jste preferoval? Já vůbec nic. Já se přizpůsobím tomu, jak dopadnou volby.
Takže vy tak prostě si 8. 9. října si tak lehnete a budete čekat, jak to dopadne. Ne, určitě ne, budu dělat všechno tak jako pan Zaorálek, všechno pro to, aby se hnutí přísaha do poslanecké sněmovny dostala. Dobře, a když se tam dostane, budeme zvažovat, kdo by mohl být náš koaliční partner. A teďka vůbec o tom nepřemýšlíte? Vůbec, ani vás to nenapadlo? Samozřejmě, pane redaktore, určitě o tom přemýšlíme, sledujeme ostatní strany a jak se chovají, jak opravdu myslí protikorupční boj vážně. Spolupráce s SPD, ano nebo ne? Nedostanete to se mně. Tak ano, jsme zjistili teďka, že pokud je tam premiér Babiš, nezlobte se na mě, ale to už to začíná být nefér, váš přístup. Já se ptám pouze na to. Jsem vám řekl, že vám neodpovím na to. Uvidíme po volbách. Dobře, tak uděláme takové malé kolečko. Pane Vondráku, s přísahou, ano nebo ne? Třeba zjistíme, že s váma nikdo jít nechce. Já jsem to říkal teďka v neděli v partii. Já prostě pro mě přísaha zatím je jenom prostě tvář pana Šlachty. V podstatě nevím, co bližšího bych si k tomu prostě měl říct, no představit. Vidím v tom ten základní problém. Je to v podstatě nový subjekt a tak, jako bylo ano novým subjektem, tak samozřejmě otázka zní, co z toho potom časem vznikne. Takže já tady nevnímám a neříkám nikdy a já si myslím, že jak to sleduju, a to jsem říkal už na začátku, ty vykopané příkopy, tady nechci já prohlubovat, já si myslím, že politika je konsenzu a my máme parlamentní demokracii, to znamená prostě bez té koalice to nepůjde, takže se musíme domluvit a najít prostě s kým chci spolupracovat. Dobře. Takže já teďka neřeknu, že s panem Šlachtou nebo s přísahou ne, protože samozřejmě zatím nevím, co bude vlastně takovým tím předmětem společným a zájmem společným, takže to je věc potom dalších diskuzí. Kdyby to bylo čistě na vás, tak ideologicky jsou strany, se kterými byste rozhodně do vlády našel? Tak se stačí podívat na koalici na našem kraji, kde máme ODS, KDU, ČSL, máme tam i zástupce sociální demokracie. To znamená, já prostě vnímám, že politika je především o lidech a myslím si, že já upřednostňuji spolupráci s lidmi více než spolupráci na základě ideologií. Takže já v tomto, jaksi mám tyto mé preference. Takže najdete si lidi, se kterými byste chtěl spolupracovat v SPD, ve Volném bloku, v KSČM? No to nemáte úplně pravdu, protože SPD, tam je ten problém, že v podstatě ta ideologie převyšuje nad těmi osobnostmi. Jo, já se přiznám, že SPD vlastně nevidím. Takže vlastně ta odpověď je, že z SPD byste do vlády Já nešli. Jsem řekl, že pokud bude SPD říkat to, co říká a jak to říká, tak v tom případě je pro mě problém s nima spolupracovat. Ale jak říkám, já jsem jeden, který je prostě tady zastupuje, ano, otázka zní, jak to bude probíhat dál, ale ještě jednou říkám, že pro mě osobně je retorika SPD právě postavena takové té ideologii, nebo biznesu, já nevím, jak to nazveme, to jako prostě nepřijatelná. Dobře, pane Zaorálku, vlastně stejná otázka. Jak na budoucí spolupráci máte někoho, s kým rozhodně ne, co přísahá jako nováček, který očividně, nebo vypadá to tak, že se do poslanecké sněmovny dostane? Já řeknu dvě věci. Ta první, vy si myslíte, že vy se tady na této debatě dovídáte o tom, kdo my jsme. Ale představte si, že i já, když jdu do volební kampaně, což víte, že už jsem víckrát zažil, tak já se v té volební kampani dovídám, s kým mám tu čest. Já vlastně v té volební kampani poznávám, kdo vlastně kandiduje a s čím. To znamená, vám to připadá divné, ale já to opravdu vím. Já během těch kampaně, to si pamatuju, jsem zjišťoval, kdo za tu stranu vlastně mluví, kdo za ní to se mění. Dokonce i ta strana se mění. Takže i pro mě je to vlastně zjišťování, s kým mám tu čest. Jako. A on potom třeba i dojde do té sněmovny. A druhá věc je, že jako já jsem, chápete, vy byste mě měl teďka úplně utlouct, protože já bych na to už ani neměl odpovídat, protože já minule jsem byl dotazován a říkal jsem tehdy jako sociální demokrat, že nepůjdu s hnutím ANO teda do vlády, tak já to rovnou přiznávám, že jsem to řekl. Ale víte, že se to vyvinulo jinak. Potom bylo referendum naší straně a dokonce po dvou letech se stalo, že mě. A řeknu vám jediné, co mohu říct na svou obhajobu, a teď už bych asi, jestli ještě můžu vůbec mluvit, potom, co mě takhle usvědčíte, že jsem něco tvrdil. Usvědčil jste se sám. Vyknul jsem se sám. Tak já jsem si jeden argument, nebo jich víc, ale ten jeden byl, že po těch volbách je strašně důležité utvořit vládu. Jako fakt jsem se děsil toho, že že nebude fungovat parlament. Že tady nebude prostě parlamentem potvrzená vláda a nebude proti ní parlament, že vlastně se začne bortit základní struktura fungování státu. Tu vládu je třeba utvořit. Jako to si myslím, kdo zodpovědně tu politiku dělá, tak to ví. A druhá věc je, to bych namítl panu kolegovi Stanjurovi. Ať mi řekne, v
čem teda ten vliv komunistů zásadně změnil směřování země? Zahraničně politicky není pravda, že se oslabila armáda, jako nevytáhli nás z NATO. Takže v čem to bylo? Jako protože my za to neseme odpovědnost. Kdybyste měl pravdu, že to byl zásadní vliv komunistů, tak já se ptám, v čem byl ten zásadní vliv komunistů, který změnil něco zásadně v této zemi? Jo, možná, když vás umlátí pan Vondrák, tak to nebude na mě. Každopádně já bych poprosil teda pana Stanjuru o reakci na tu otázku, na kterou jsem se ptal původně. Se s přísahou ano, ne. S kým ne. Jo, mě prostě jako obyčejného občana zajímá, přesně jak jsem říkal, co za lidi tam jsou samozřejmě. A vím, že žádná z těch z vašich stran, buďme upřímní, nebude mít sama 101. Tak nějak jsem o tom přesvědčený, klidně se s vámi vsadím. Takže mě zajímá, jaké bude to povolební vyjednávání. Jednoduché, podle mě. Buď budeme mít většinu my a Pirátská koalice, a je většina, nebo bude mít většinu ANO, SPD, komunisté, případně přísaha a je vymalováno. Andrej Babiš bude chvilku předstírat nějaké jednání s demokratickými stranami, které nedopadne. Pak uslyšíme po letech takové přiznání tady jako Lubomír Zaorálek. Já to považuji za výmluvu, já se omlouvám. Vy jste legitimizovali tuhletu vládu, jak Andreje Babiše, všechny svoje červené linie jste překročili. Musí být vláda. No nemusí, mohou být nové volby, může se to rozdat znova. Je plno možností, ústava na to myslí, že není většina v poslanecké sněmovně. Ale to jsou staré války a nemá cenu je opakovat, je konec tohoto volebního období. Jo? Takže já když budu odpovídat za sebe, tak já myslím, že to je úplně jednoduché. S komunisty nikdy, s SPD neuděláme koalici, neuděláme s ANEM koalici a neuděláme můžete koalici s přítavou. Můžete se zaručit za to, že neuděláte s ANEM koalici, i kdyby nebyla pod vedením Andreje Babiše? No ano, bez Andreje Babiše není ano. Já vím přesně, jak fungovali celé ty 4 roky. To znamená, já nemám takové ty pohádky, jak je ten buď moudrý král a má špatné rádce, a nebo zlý král a ti ostatní jsou ti dobří. Jo? A včas, když jako dojde Andrej Babišovi dech, tak ti, kteří ho do té doby podporovali, najednou jsou ti dobří a s těma udělat koalici. Tak zase odpovídám, že ne. Dobře. Můžu to zaručit, pokud na to budu mít vliv. Já doufám, že na to budu mít vliv a říkám, že ne, protože máte mít nějaké hodnoty. Pan Vondrák k tomu říká ideologie, tomu říkám hodnoty a program. A když se na nich nezhodneme, tak nemůžeme spolu vládnout, protože pak je to problém, pak je to jenom o kariéře, o těch místech, není to o těch hodnotách, s kterýma jdem před ty voliče, jak říkal Lubomír Zaorálek, reprezentujeme jejich názory a nemáme je zradit. A my jim říkáme 8 let, že s ANEM vládnout nebudeme, mohli jsme to udělat minule, neudělali jsme to, takže zase odpovídám na ty samé otázky těm samým lidem, neuděláme to ani teďka, není žádný důvod. 7,5 roku je kritizujeme, já bych řekl velmi tvrdě, věcně, ale tvrdě, tak jako pak jenom proto, aby měl někdo z nás nějaké vládní křeslo, na to zapomenem a budeme s nima vládnout? Ne. Dobře, děkuji vám za tuhle odpověď a dokončíme to kolečko u pana Černohorského, který se k tomuto ještě nevyjádřil. Takže zopakuji otázku, přísaha ano nebo ne, SPD a tak dále. S kým ano, s kým ne? My určitě nepůjdeme ani s komunisty, ani s SPD, to už jsme jako deklarovali minule. O přísaze se přiznám, že vůbec nevím, co si mám jako myslet. Jo? A když začátku se to dovolí zbývají 6 týdnů, když se to jako dozvíte? No to se rozvíme až průběhu kampaně, protože my se vidíme poprvé v životě a já podle toho programu, ve kterém jsou sice vzletné ideály, ale není tam jako nějaká praktická realizace, jako nevím, co si mám myslet, hlavně když tady pan Komárek na začátku řekne, že půjde radši s ANO než s námi, tak v tu chvíli asi nemáme úplně moc o čem diskutovat. A jinak já ještě doplním k tomu komunistům a tak dále, že to jsou jakoby různé extremistické strany, tak s těma určitě spolupracovat taky nebudeme. A s ANO? To už jsme jako deklarovali už podle postupu pana premiéra, že to pro nás prostě není akceptovatelné. Člověk, kvůli kterému momentálně nám možná budou pozastavené dotace, který jako dává svůj prospěch nad prospěch státu, jako v tu chvíli nemáme o čem jednat. Dobře, děkuju vám. Tím bych uzavřel téma klíčových voleb a posuneme se k tématům, kvůli kterým jste určitě tady přišli, ale ještě zůstaneme u aktuality a to je samozřejmě, nemůžeme ho vynechat, COVID-19. Já tady budu citovat pana imunologa Václava Hořešího, který pro Českou televizi řekl. Jsme pravděpodobně jednou z vůbec nejpromořenějších zemí na světě, protože v jednu chvíli jsme opravdu byli nejhorší na světě. Bohužel jsme té promořenosti dosáhli za hroznou cenu 35 tisíc mrtvých. Pane Vondráku, jak úspěšná byla vláda v dosavaním řešení pandemie a zmírnění jejich následků? Já budu citovat také Václava Hořejšího. Dobře. Že od samého počátku opozice házela vládě
klacky pod nohy. A myslíte si to i vy jako Vondrák? Těch mrtvých by bylo dvakrát tolik. Takže já bych jenom chtěl říct, že pan Václav Hořeší to řekl naprosto přesně v obou dvou případech. A já můžu sám, a sleduju si to, protože jsem byl u toho od samého počátku. Víte, my jsme v situaci, že potřebujeme proočkovat co nejvíce lidí. A já se zeptám, kdo z těch pánů, co sedí v opozici, řekl, prosím vás, pojďte se očkovat. Já určitě, nikdo. Mnohokrát. No, neřekl tak jste to ani, no, tak jste to neřekl. Nelžu, říkám nepravdu, když tak, protože jsem to nikdy takže nezaznamenal. To, takže to nevíte, takže to tak jako plácnete, že oni to neřekli. Počkejte, já jsem, to okay. ukažte mi jedinou kampaň ze strany opozice, která by řekla, pojďte se očkovat. To si myslím, že já vám samozřejmě tady neukážu. A když vám ji ukážeme, tak co? To tak řeknu, že já jsem se spletl, jo? Ano, tak Ne, počkejte, já bych to řekl jinak. Vážený pane Stanjuro, kdybyste to udělali tak, že by to všichni viděli, tak by si to všiml já. Ano, a protože já jsem si to tady v kraji nikde nevšiml, tak se to neudělali. Nebo se to udělali tak, aby to vypadalo tak, jako že to děláte, ale vlastně to neděláte. Abychom se z toho mohli vyvážit. Jak to udělala vláda? Pardon, já bych do toho rád vstoupil. Jak to udělala vláda? My jsme viděli ty plakáty vlády. Plakátů bylo dost. Můžu vás poprosit, abyste, pane Stanjuro, klidně si nechte mikrofon, ale já bych byl rád, abyste mi odpovídal na věci, na které se budu ptát já, a ne pan Vondrák. On to tady zatím nevede. Děkuji. Zatím, já jsem to tam řekl. Jak byla úspěšná vláda v řešení covidové situace? Tak já myslím, že se máme podívat na čísla, ne na subjektivní hodnocení. A na tom je Česká republika bohužel špatně a nemám z toho žádnou radost. Čtvrtý největší počet mrtvých lidí na počet obyvatel na světě. Nejdéle zavřené školy v České republice. To jsou fakta, to není hodnocení. Necituju žádného imunologa ani tak, protože oni taky velmi často mění názor, a kdybyste si našel jejich názory. To jsou prostě tvrdá fakta. A jako jak někdo vůbec může říct, že vláda byla úspěšná, že jsme čtvrtí nejhorší na světě? To podle mě stačí. Já teď nechci říkat, kdo konkrétně co měl udělat, mohl bych. Můžeme tomu věnovat desítky minut podrobnější debaty. A to jsou fakta, které ani pan Vondrák nemůže zpochybnit. Takže byli jsme tak úspěšní a jsme čtvrtí nejhorší na světě. Ano, mohli jsme být ještě horší, mohli jsme být úplně nejhorší. Ale to je malý cíl. Jo? Fakt. A neříká se mi to lehce, není to jednoduché. Máte přes 30 tisíc mrtvých, to znamená, že máte 30 tisíc rodin, to jsou 10 tisíce, 100 tisíce pozůstalých, tak nechci to tady vytahovat. My to taky nemáme téma kampaně, když mnozí nám to vyčítají, že vládou těma mrtvýma každý den netlučeme po hlavě, ale ta čísla jsou prostě jednoduše špatná a nikdo se z toho nemůže radovat, protože za to zaplatili občané České republiky jako celé. Pane Vondráku, prosím, velmi krátce. Ano, velmi stručně, prosím vás, ta fakta, o kterých tady mluví pan Stanjura, byla vyvrácena Institute for Health Metrics Washingtonské univerzity. Možná by to chtěl číst anglosaskou literaturu, pane kolego. A tam se ukázalo, že problém je v tom, že země měly různé statistiky a v podstatě to vyhodnocování těch mrtvých neprobíhalo všude stejně. Neprobíhalo stejně. Mimochodem i tady v Polsku probíhalo jinak. A z tohoto pohledu, z tohoto indexu, nám to vyšlo teda na 15. místo. Já netvrdím, že to je něco krásného. Byl to bohužel dáno tím, že jsme tady měli semeniště všelijakých mutací. Ale tvrdá fakta jsou taková, pane Stanjuro. Takže buďte tak laskav a nelžete teďka vy. Já teda nelžu, já vycházím z normálních oficiálních statistik. Podívejte se na zprávy, které posílá vaše ministerstvo zdravotnictví do sněmovny. Podívejte se na ta čísla. Já jsem nepochopil, jsme měli 15 nejlepší nebo 15 nejhorší. Takže dejme tomu, že má pan Vondrák pravdu. Nechci se s ním přijít, já jsem ten článek nečetl. Tak z 205 zemí jsme 15 nejhorší. To znamená, 190 zemí na tom bylo líp než my, z těch 205, a pan Vondrák to považuje za úspěch. Já teda ne, i kdyby měl pravdu. Dobře, posuneme jsem se. Ale neřekl, děkuju, že to je úspěch. Děkuji vám oběma, pánové. Já myslím, že se takhle můžeme přetahovat. To se můžeme přetahovat. Já bych byl rád, kdybychom se tady vyhli tomuhle z tomu, co jste teďka řekl. Protože já jsem nikdy neřekl, že to je úspěch. No, já jsem nikdy řekl, že to úspěch. Souhlas, má se cenu přijít o tom, jestli jsme byli čtvrtí nebo patnáctky nejhorší? Problém váš je, pane Stanjuro, že prostě jste demagog. V tom je ten základní problém. Pánové, tak já myslím, že už já to tuto demagog. Diskuzi. Pánové, pane Stanjuro, já vás poprosím, já už jsem vás několikrát nechal reagovat. Ne, ale já se omlouvám, to byl osobní útok. To byl osobní útok. A já jsem citoval jenom vaše čísla. Já jsem si žádné jiné číslo. Vy jste řekl patnáctky nejhorší. Já říkám, i kdybyste měl pravdu a nespochybnil jsem to,
tak je to velmi špatné pro Českou republiku. Dobře, posuňme se od tohoto sporu kousek dál. Pane Zaorálku, jak by mělo Česko fungovat v případě další vlny covidu? Někteří odborníci říkají, že nás to na podzim čeká znova. Co už teďka víme, jak jsme poučeni? Co můžeme dělat? A bude o tom pravděpodobně rozhodovat nová vláda. Co můžeme dělat jinak a lépe? Ano, jenom bych chtěl říct, že to samozřejmě není soutěž. Jo? Jako ten covid to není soutěž. Tady nejde o žebříček ATP. A samozřejmě, že ti mrtví padají na naše hlavy a o tom se člověku musí nutně těžko mluvit. A nevím, jestli je to místo 16., které jako vlastně je to vždycky špatně. Já za sebe jsem si nikdy nedodl představit, že se mi může stát, že dokonce budu ve vládě a v té zemi bude 30 tisíc mrtvých. To je mimo mou, to bylo mimo mou představivost. Je to pro mě. A který do budoucna? A co se týče budoucnosti, no je to pravda, že víme sice stále víc, přesto vám odborníci řeknou, že stále nevíme dost. My nečekáme, že by byl lockdown teďka na podzim. Předpokládáme, že víte, že teďka dneska zrovna vláda mluvila o tom třetím očkování. Je doporučeno už především lidem na 60 let. Budou se očkovat zřejmě tou třetí, především ti, co jsou nejvíc ohrožení, které mají oslabenou imunitu, to už je teď zřejmé. Jak daleko to půjde, na to se říká, že jestli to bude plošné, na to ještě není dostatek dat, takže to je ještě pořád otázka. Já jsem přesvědčený, že nějaký režim bude fungovat v průběhu toho podzimu, že mluví se o respirátorech, nebude to prostě návrat k normálu. Teď jsem četl, že v Německu řekl, že návrat k normálu bude na jaře příštího roku, což v Německu už zní delší dobu. Takže vlastně budeme žít s covidem, budeme učit s ním žít, ale jsem přesvědčen, že nebude lockdown a že už nehrozí to, co tady bylo. Nebudou se zahalcovat nemocnice, to si dovolím prognozovat. Nedojde k zahalcování nemocnic, ten zdravotní systém už nebude tak zkoušen a testován, jako bylo dosud. Ale ještě není samozřejmě úplný konec, ale myslím si, že každým měsícem se budeme lépe učit s covidem žít a předpokládám, že v tom jaře příštího roku budeme mluvit o normálu. Dobře, já jenom navážu na vás, vy jste zmínil očkování. Čistě nemusíte mi na to odpovídat, můžete. Kdo z vás, tady, co tady sedíte, není očkovaný? Pane Komárku. Dobře, dostanu se k vám. Pan Černohorský nechal ruku dole. Pane Černohorský, jak motivovat lidi k očkování? Je to ta cesta? Je to jedna cesta, protože ve chvíli, kdy se vám jakoby protne ta chřipka té promořenosti a proočkovanosti, tak potom, když přijde nějaká následná vlna, tak tu chvíli máte, nebo tak není ta nemocnost tak výrazná, tak velká a tudíž nedojde k tomu zahlcení toho systému. U spousty lidí bývá problém s tou možností té registrace. V některých případech spousta lidí čekala u praktiků jakoby na tu registraci, protože to je doktor, kterému ty lidi věří. Jo, tady nějaká paní v očkovacím centru pro ně není úplně jako autorita, takže u spousty lidí by právě ta možnost využít toho svého praktického lékaře, který s nimi prokonzultuje ty možnosti, to, co jim to přinese a co následně se může stát, tak to by je motivovalo k tomu. U spousty mladých lidí, teď, když se otevřela ty centra bez registrace, tak například na hlavním nádraží, tam je vždycky obrovská fronta, protože spousta lidí, pro některé je to jako impulzivní rozhodnutí, nebo naopak jako nemají tu šanci to naplánovat. Takže i ta možnost potom třeba upravit si ten druhý termín, protože já jsem byl jedna z těch, kteří už si to nemohli ještě posouvat a v tu chvíli jste musel strategicky přesně plánovat, aby ten den vám tam nahoru něco jako mi nevlezlo. A byl jsem vlastně hned jak jsem mohl, tak jsem se zaregistroval, protože samozřejmě u spousty mladých nabíhají druhé termíny očkování třeba až teď, protože dřív jako nemohli. Takže to je jedna z těch možností a samozřejmě vysvětlit, protože to bylo podle mě to velké selhání vlády, že spoustu těch opatření, které se jakoby dělali, tak oni je nebyli schopni vysvětlit. Jo, v mnoha případech chápu, že ministr byl podrážděný, když se ho na něco jakoby ten novinář ptal, ale vy to musíte těm lidem říct, proč to zrovna tady ten to musí udělat. Protože bez toho ty lidi nejsou motivovaní to udělat. Spousta to bude brát jako pozraci, to samozřejmě vidíme teď na sociálních sítích. Takže do budoucna to, co vláda musí zlepšit, je to vysvětlování. A to je přesně to, co se teď bohužel stává od ministerstva zdravotnictví, že veškerá ta opatření nebo ty rozhodnutí, které teď provádějí, tak jsou rušené jako nezákonné, protože tam nejsou žádná odůvodnění, anebo jsou nedostatečná. A to i přesto, že ministerstvo zdravotnictví má ty data a je schopno a má tu možnost to odůvodnění dát. Dobře, děkuji vám. Pane Komárku, poslední. Vlastně odpověď ke covidu. Vy jste se přihlásil, že nejste očkovaný. Jaký je postoj přísahy a Jiřího Komárka k očkování? Tak ten je shodný očkovat určitě samozřejmě. Je to jeden z nástrojů, jak covid omezit, eliminovat, případně se mu úplně vyhnout. Já nejsem očkovaný jenom na upřesnění, kvůli tomu, že jsem ho prodělal. A
Takže kdybyste mohl, tak byste se očkovat nechal. Já bych se nechal očkovat, ale ještě získávám informace. Dneska se dozvídáme, že druhé očkování snad nefunguje, musí být třetí. Takže... To jste se dozvěděl kde? Ne, že musí být třetí, pardon, omlouvám se, ale že se zvažuje, že bude i třetí. Dobře. A tím pádem to je celkový postoj hnutí Přísaha. Podpora. To znamená, abyste podpořil, že tohle je ta cesta, jak to... Je to jedna z cest, samozřejmě. Uh-huh. To, co říká pan Černohorský, podpora praktických lékařů a tak dále. Ano, dobře. To souhlasím. Dobře, děkuji. A ještě se vás zeptám, protože jste mluvil krátce, tak abyste si nepřipadal ublížený. Samozřejmě covidová pandemie za sebou zanechala velkou díru ve státním rozpočtu a ještě se k financování státu dostaneme, ale kdo za to zaplatí? Kdo zaplatí tu cenu toho covidu? Kromě samozřejmě těch lidí, kteří zaplatili cenu nejvyšší. Tak vzhledem k tomu astronomickému dluhu, co vláda zasekla v poslední době, nebo v souvislosti i s covidem, tak samozřejmě nikdo jiný než občan. Nikdo jiný to nezaplatí. Dobře, pan Zaorálek chtěl... Nenapadá mě teda nikdo jiný, kdo by to mohl. Dobře, já vám děkuji za odpověď. Pane Zaorálku, byste chtěl reagovat? Já nechci být na vás takový to, ale já vždycky proti těm otázkám protestuji. Dobře, že, to už jsem si tak nějak zvykl. Ale jako, já to nemyslím zlé. Jako, já myslím, že to je dobrá, já to neberu, že to je dokonce dobrá debata, i ta debata o těch otázkách, takže mi to nevadí. Ale chci říct, jako, že... Víte, já si nemyslím tady astronomický dluh a kdo zaplatí covid. Já bych rád připomněl, že vemte si všechny země kolem nás, ty země se všechny zadlužily, protože během finanční krize před 10 lety se zjistilo, že ta expanzní politika státu se v takových situacích enormně vyplatí. Nikdo o tom nepochybuje. A pokud, já nechci říct nějakou nepravdu, ale Česká republika, ta míra toho zadlužení je celková taková. Něco jiného je ten špatný způsob, jak jsme někam vrazili prachy, že? To superhrubá mzda zrušení, to je něco jiného. Ale celkové zadlužení státu na konci bude, já nevím, jestli bude 6. nejméně zadlužení státu, to se nezmění víceméně, tak jak já to vidím. Takže to není tak, že Česká republika z toho vyjde enormně zadlužená. To není tak, že my budeme řešit nějaký enormní dluh. Jako budeme v situaci, která bude podle mě zase o něco lepší než v těch jiných zemích. A problém je spíš, jako jak budeme řešit daňový mix, problém je, jak budeme řešit budoucnost a celá řada jiných otázek. Já prostě nějak nepřijímám to, že dneska jde o to zaplatit covid. Mně připadá, že ekonomický růst ve chvíli, kdy se rozjede, to ukázala ta finanční krize, tak vám to prostě smaže. Jako to, že jestliže rozjedete ekonomiku, když tohle se vám povede, tak prostě nebude problém s dluhem. A v České republice, která bude zase jedna z nejméně zadlužených v Evropě, tím spíš. Takže já se zde ohrazuji proti výrazům, které se stavají samozřejmostí, každý to říká, teď jsme zadlužení. A není to pravda, tohle není přesné. Pane Černohorský, vy jste celou dobu kroutil hlavou, krátká reakce prosím od vás. Já jenom, že pan předseda Stanjura se hlásil dřív, já mu na z toho přehlédl. Pardon, tak to, toho jsem přehlédl, omlouvám se, pane Stanjuro, jestli k tomu máte co říct, což předpokládám, že ano? No samozřejmě, tak 500 miliard, hrozné číslo. Příští rok, který nebude krizový. Jak je plánovaný, tak jsem optimista, nebude covid, myslím si, že mnohé z těch argumentů tady zazněly, co se týče zvládnutí covidu, minimálně na té evropské úrovni. Je plánovaný schodek větší než v krizovém roce 2020. A je to jednoduché, kdo to zaplatí? Střední třída, řekněme to otevřeně. Mnozí, ti, kteří nemají takové štěstí a jsou příjmově slabší, dneska daně z příjmu už neplatí. Miliardáři si najdou kličky a mají firmy v daňových rájích a podobně, takže to zaplatí jako vždycky střední třída, která platí celý provoz státu. Neplatí to ani ti, kteří neplatí daně, ani ti nejbohatší. A problém je, kolik za ten úrok platíme. Loni to bylo 38 miliard, letos 52 miliard a při takovém tempu jsme schopni za 3 roky dát jenom na úrocích 80 miliard. Které budou chybět jinde. A poprosím pana ministra Zaorálka, aby četl vládní materiály, například ty, které publikuje ministerstvo financí vždycky prvního, tento den bude šance, bude 1. září, budou výsledky státního rozpočtu, a přečtěte se, jaký je výpadek z daně příjmu kvůli snížení daní zaměstnanců. Pánové, a neříkejte čísla, která nejsou pravda. Přehazujete si mikrofon, to se mi velmi líbí. Každopádně já jsem chtěl dát prostor panu Černohorskému, tak děkuju za to, že mu dáte prostor také. Tak ono je tam jakoby několik problémů. Kromě toho samotného zadlužení, tak to už tady bylo zmiňováno, že došlo k výraznému snížení daní, to znamená nejenom procenta. My jsme navrhovali jiný způsob, nakonec to dopadlo tak, jak se našla většina v poslanecké sněmovně, ale způsobilo to problém i pro samosprávy, to znamená kraje nemají vlastně nějakým způsobem zajištěno budoucí financování, že pokud se...
poslanecká sněmovna špatně vyspí a projde tam takový masakr, jako prošel minule, tak v tom případě se jedná o výpadky financí, které jsou pro samosprávy. Protože samozřejmě ty získávají nějakým způsobem podíl vlastně, z čehož oni jakoby financují ten svůj provoz a tak dále. Takže je potřeba se zamyslet i nějakým způsobem tak, ať jsou ty samosprávy nezávislé na tom případném rozhodování poslanecké sněmovny. To je jedna z věcí. Další věc, musíme provést jako docela dlouho odkládané reformy, to znamená třeba v oblasti zdravotnictví, protože tam je tam velká část finančních prostředků, které jsme teď dávali, které jsou deficitní, tak to nemělo přímou souvislost s covidem, ale lepili jsme vlastně díry, které chyběly třeba ve zdravotnictví a v dalších místech. A pravdou je, že to tady pan Stanjura teď zmiňoval, problém je samozřejmě, že teď jsme si teď museli napůjčovat, že jsme vlastně neměli žádnou jako záložní rezervu. Protože my jsme ještě v době, myslím, 2014 měli asi 160 miliard korun a o pár let později, když byl Andrej Babiš ministrem, tak už jsme tam měli miliardy jenom 4. Dobře, já jsem viděl ANO a ODS soustažně kroutit hlavama, což jsem dlouho neviděl, ale nechám mluvit pana Zaorálka z ČSSD. Děkuji, já jsem chtěl jenom ocenit, že pan Stanjura to řekl jasně a přesně. Zaplatí to střední třída. Pokud bude ODS skutečně rozhodovat, tak si pište, že rozhodně nebude se zvyšovat daňová progrese. Rozhodně si nemyslete, že by to zaplatili ti bohatší. To rozumíte, podívejte se, jaká je daňová progrese v Německu, všude jinde, jako taková, jaká je v Česku nízká, není nikde. A jestli bude ODS, tak bude zaplatí to střední třída. To si pište. A já pokládám, že to je fér, když nízké to někdo daně, řekne. Nízké daně, znamená, prostě nebude se zvyšovat daň korporátům, nebudeme se snažit, aby tady neodplouval nadnárodní kapitál, nebudeme na ty prachaty vůbec šahat. Zaplatí to střední třída a ti slabší. Ale tomu říkám přesná řeč a já jsem rád, že to tady dneska jasně zní. Každý si může vybrat. Přátelé, dovedli, protože je to pravda. Pardon. A kdo vám platí daně vaší vládě za 8 let, tak sujete analýzu za těch 8 let podle příjmových skupin a uvidíte, že to je pravda bez ohledu na to, kdo momentálně vládne, že největší díl daní zaplatí střední třída. Tak to prostě je. A můžete si přát, že tak nebude, ale jak pak musíte, i kdybyste jim sebral všechno těm nejbohatším, tak všechno, tak jim to nezaplatí. Takže my se staráme o střední třídu, protože ti nepůjdou za daňovými zvýhodněními a daňovými pobídkami jinam. A proto jsme snížili střední třídě daně. A vám se to nelíbí. A ani nemáte tu odvahu to dát do programu, vy, kteří jste to kritizovali. Ani nikdo z vás nenavrhuje to vrátit téma, před ten stav. Toto téma byl covid, nevím, jak jsme se dostali, ale chápu, všechno souvisí se vším. Jenom mě napadla taková glosa, kdyby vy jste měli všichni dohromady jeden mikrofon, tak by to bylo možná o to atraktivnější, tato debata. Pane Zaorálku, poslední reakce. Prosím, velmi krátce. Chtěl, kdyby vysvětlil tady opravdu publiku, proč... Už nemůže vysvětlovat, protože jsem vám dal poslední reakci. Ale já bych to přál, kdyby vysvětlil, já proč, vím, že byste chtěl. Proč té sněmovně odhlasovali ten 150 miliardovou sekeru, kde se to právě dalo těm nejbohatším. Úplně zbytečně, úplně pravda, nesmyslně. To prostě jako, není pravda. Jako, proč jste to udělali? A teďka to budete dát z té střední třídy. Přesně tak to ne, bude. Jako. Ne, to znamená, je důležité... naopak. Ale vy jste to dělali i s Topolánkem, i s Nečasem. Ne, už vždycky jste dělali tuto politiku. Ne. Řekli jste, tak, že pánové, já myslím, že už... Pane ministře, na když téma, někdo na měl téma, průměrnou mzdu, na téma COVID 35 už jsme se dozvěděli dost. Je to střední třída? Přátelé, já jsem... A tomu jsme ušetřili, pane Stanjuro, tomu jsme ušetřili děkuju, 20 tisíc ročně. Pane Stanjuro, děkuju za respektování formátu této diskuze. Děkuju. Já jenom bych vám... Já vím, to by... Bylo do nekonečna. Já hraju improvizační divadlo, jestli se vám můžu přiznat, a my častokrát se setkáváme u diváků, že dostáváme téma a pak se ho nedržíme. Tak tady byla ukázka toho, jak to vypadá, jo, když si dostane téma. Posuneme se dál k sociální politice. Podpora rodin, platové rozdíly mezi muži a ženami se zvyšují, nedostatek míst ve školkách, problémy, které pálí české rodiny a covid je nastínil ještě zřetelněji. Jak hodláte tyhle problémy řešit? Začněme takzvaným gender pay gap, nebo rozdíl mezi ženami a muži. Já jsem teda trochu smutný z toho, že tady mezi vámi nesedí žádná žena. A jenom pokud bych měl citovat článek na iRozhlasu, ženy v zemích Unie vydělávají v průměru o 14% méně než muži. Takzvaný gender pay gap se posledních 10 let prakticky nemění. Česko patří mezi země Evropské unie s vůbec největším rozdílem v platech mezi muži a ženami. Podle Eurostatu jde zhruba o 20%. Hůře jsou na tom jenom Estonsko, Rakousko a Německo. Pane Vondráku, jak tenhle problém řešit? No, já si myslím, že to řešení je jednoduché. Já teda jsem nikdy kolem sebe neměl muže a ženy, kteří by měli rozdílné platy.
Jo, a je to v podstatě o tom. Já si myslím, že systémové řešení neexistuje, protože systémové řešení tohoto charakteru bude prostě, buď to bude pozitivní nebo negativní diskriminace. Jo, a já si prostě myslím, že přirozeně, pokud tady bude fungovat trh a tyto věci, které s tím souvisí, tak v podstatě si tyto rozdíly prostě vyřeší automaticky. Já si myslím, že na to není třeba přijímat žádná opatření, kdy prostě řeknu, že musí být, já nevím, v boardu žena, nebo tam musí být 5 žen a 1 muž, nebo 6 mužů a 2 ženy. Já si myslím, že to v podstatě má být přirozené a prostě ten, kdo umí, si ty peníze zaslouží. A já teda tvrdím, že jsem to takto vždycky dělal, ať už jsem byl děkanem, nebo jsem byl rektorem, nebo jsem hejtmanem, prostě není rozdíl mezi platovým výměrem, co dostává žena nebo muž. A já si myslím, že když to takhle uděláme všichni, tak je to úplně v pohodě. Já si myslím, že prostě vnášíme zase nějaké umělé řešení něčeho, nějaké sociální inženýrství, které nikdy nebude fungovat. Já jsem se dozvěděl, že v podstatě Nasdaq teďka nezaindexuje firmu, která nebude mít LGBT obsazení ve svém boardu. Jo, ale zase se dostáváme do nějaké situace, která mi připadá jako nepřirozená a prostě vynucujeme si tímto způsobem něco, co potom povede k dalším vnitřním rozporům. Takže já si myslím, že tyto věci se musí přirozeně nějakým způsobem vyřešit sami. Pane Černohorský, vy jste chtěl reagovat? Určitě. Ono, velký problém vzniká, pokud ať už to žena nebo muž jdou na rodičovskou. Protože po tu dobu vám vlastně u toho zaměstnavatele neroste žádným způsobem plat a pokud se vrátíte zpátky do zaměstnání v době, kdy je nějaká krize, tak tu chvíli vám nikdo ten plat nezvedne. Ta potenciální pomoc je, aby ti rodiče anebo jakýkoliv zaměstnanec mohl si upravit tu výši toho úvazku. Ale to zase komplikuje život zaměstnavatelům. Takže my musíme komunikovat s těmi zaměstnavateli a nastavit pravidla pro to, aby i člověk na částečný úvazek byl vlastně pro něho zajímavý, protože po tu dobu, kdy ten člověk se věnuje třeba tomu dítěti, tak i když zůstává na ten částečný úvazek, tak mu zůstává to know-how, které vlastně si dále může rozvíjet a je schopen i přesto vlastně vychovávat to své dítě. A poté, co se vrátí zpátky, tak tu chvíli i ten zaměstnavatel ví, že ten člověk má ty schopnosti a dochází k tomu navyšování toho, té mzdy a toho platu. To znamená, tam nedochází k tomu přerušení toho kariérního růstu a je schopen se tímto způsobem rozvíjet. Do budoucna nám to totiž dělá problém, když ten člověk vychovává ty děti a zůstane s ním doma, dejme tomu ten rok, dva, tři, tak v tu chvíli má, případně i čtyři, děkuji, tak v tu chvíli dochází k výpadku, kdy o to vlastně do budoucna se mu může snížit důchod, protože samozřejmě pokud je už nějaké té lhutě, ve které se mu vypočítává nárok na důchod, nebo to, takže to je vlastně dneska velký důvod, proč třeba spousta žen má nižší důchody než muži. Takže pokud chceme do budoucna fungovat, tak na základě právě spolupráce s firmami a umožnit to, aby ty firmy mohly si ty zaměstnance vlastně v podstatě hýčkat, protože dneska je pro každého zaměstnavatele ten zaměstnanec zlato. Jo? Pan Stanjura a já jsme se setkávali se zaměstnavateli a když jim tímto způsobem vyjdeme vstříc, tak potom vůbec nemusíme řešit nějaké kvóty. Dobře, děkuji. Pane Komárku, my už jsme to tady trošičku nakousli, pan Zaoralek se vůči tomu termínu vyhradil, ale já ho i tak použiju. Je potřeba v České republice důchodová reforma, když se posune v těch sociálních tématech? Podle mě hnutí přísahy určitě a zodpovědná a uvážná. Co, jaké konkrétní kroky byste vy jako přísaha podnikli? Tak nejdříve potřebujeme získat finanční prostředky. V této době už je to asi zase finanční, toho pardon, na co finanční prostředky? Finanční prostředky. Potřebujeme zdroje. Na důchodovou reformu. Musíme vědět, jak ten balík, ten budget taky naplnit a odkud ty peníze vzít. A jakým způsobem navrhujete? Nenavrhujeme, my říkáme stabilizovat finance. Stabilizovat, zacpat díry, případně citlivě zvednout DPH, ale hlavně zastabilizovat finance. To je první krok, který přísaha chce udělat. Dobře, takže když jdeme hypoteticky, tak peníze tedy někde seženete, třeba lehkým navýšením DPH. Jak potom řešit důchody? Určitě ne. V minulosti bylo mnoho pokusů řešit důchody, byly tady pilíře, bylo tady všechno možné, dopadlo to tak, jak to dopadlo, že jak, v podstatě není vůbec nic. My na to recept nemáme konkrétní, víme, že musí se důchodová reforma udělat, já ji nazývám důchodovou reformou, ale nejdříve na to musíme mít. Musíme mít pořádek ve státních financích, musíme ucpat díry a pak přemýšlet, jak z toho ven. Ale důchodová reforma určitě potřeba je. Pane Stanjuro, máte vy recept na důchodovou reformu? Máme i draze zaplacené zkušenosti. To znamená, musíme najít větší
souhlas než 101 nebo 102 nebo 103 poslanců. To je draze zaplacená zkušenost, kterou máme. Začnu to, co tady bylo. Máme recept na to, aby ženy neměly tak nízké důchody na dobrovolné bázi. Přicházíme s novinkou, která mi přijde hrozně sympatická. To znamená, že každý rok ten pár může dobrovolně si své příjmy na důchody rozdělit 50 na 50. Ať už je doma maminka nebo otec na rodičovské. To znamená, to je jakoby ten výhled do budoucnosti, aby se o ty příjmy v rodině ten pár podělil, když bude chtít, dobrovolně. Navrhujeme, to je problém, o kterém mluvil Lukáš Černohorský, daňové prázdniny pro toho z rodičů, který pracuje a druhý na rodičovské, aby neplatili daně. Navrhujeme taky, abychom podpořili rodiny, daňové prázdniny pro rodiny, které mají 3 a více dětí. A souhlasím s tím principem, o kterém mluvil pan hejtman Vondrák, to znamená, peníze mají být na pozici určené, bez ohledu na to, jestli to zastává muž nebo žena, mladý nebo starý. Prostě takhle to musí být a takhle je to správné a veřejná správa mají příkladem a myslím, že strhne i ten soukromý sektor. Ale když se bavíme o těch platech a o tom rozdílu platu, tak aby to bylo korektní, tak bychom měli porovnávat ne platy, ale čisté příjmy. V České republice je rodina daňově docela podporovaná díky slevám na dani. To jenom odpovím tady zase pro Lubina Zaurálka. I ten, kdo vydělává 36 tisíc průměrný plat a má 2 děti, tak neplatí žádnou daň a ještě mu dá stát vrací po tom, co jsme jim snížili daně, abychom věděli, jak podporujeme rodiny, které mají průměrný příjem podle průměrné mzdy. Chceme umožnit, abychom 1% toho, co platíme jako sociální pojištění my, dobrovolně mohli poslat svým rodičům nebo prarodičům, kteří jsou v penzi. Jiným slovem, zase, když jsme průměrný plat, zaokrouhlím je to 36 tisíc, abych 360 korun dobrovolně, když se rozhodnu, mohl poslat ne státu do důchodového systému, ale na penzi svému rodiči nebo svému prarodiči. My v tom vidíme posílení soudržnosti té rodiny napříč generacemi. A chceme zefektivnit i to důchodové spoření, aby i firmy mohly ukládat víc, aby mohli to mít daňově uznatelné. Ono se to zlepšilo za poslední roky, je třeba říct, že ten limit byl navýšen až na 50 tisíc ročně, z toho celý byl 30 tisíc, to byl správný krok a chceme použít i jiné instrumenty spoření do důchodu, které jsou úspěšné a osvědčené v západní Evropě. Nic, ale klíčové, a k tomu se vrátím, na to musíme najít širší shodu, než jenom momentální vládní většinu. Neříkám, že všech, to je prostě utopie, aby se všechny strany, ale něco, co je větší než ústavní většina, aby ta reforma, můžeme tomu říkat, nemusíme tomu říkat, to je jedno slovíčkaření, aby přežila příští volby a nejlépe, aby přežila nějaké 3-4 volby. A poslední věc, to musím říct, mě teda rozčiluje, když se bavíme, když vidíme v televizi debatu o důchodové reformě, je záběr na stávající penzisty. Ale těch se to netýká. A nemůže to týkat ani všech, kteří mají 50, kteří mají nějakých 15 let do penze. Ti nemají šanci při změně systému se tomu přizpůsobit. Takže jestli se bavíme o nějaké důchodové reformy a změnách, ať se nehádáme o to slovo reforma, tak to podle mě platí zejména pro 45 minus generaci. Aby oni měli nová pravidla, aby měli těch 20 a více let, aby se mohli přizpůsobit, než půjdou oni do penze, na ta nová pravidla. Takže tohle jsou jednotlivé nástroje, které bychom chtěli v rámci té důchodové reformy prosadit. Mají podpořit soudržnost rodiny, ale současně říkám, musíme hledat větší shodu než momentální vládní většinu. Pane Zaorálku, já jsem si vás nenáhodou nechal na závěr, protože sociální tematika je vám velmi blízká. Pan tady kolega Stanjura už to trochu přiblížil, proč možná mi úplně nesedí ten výraz důchodová reforma, protože ono to vytváří takový dojem, že existuje nějaký geniální možný nápad nebo nějaké řešení, které nám zajistí prostě důchody a takové samozřejmě neexistuje. A je pravda, že to musí být ta dohoda, v tom souhlasím, jenom bych řekl, že pod vedením paní Nerudové pracovala ta důchodová komise a to, co tam bylo navrženo, jako právě ty úpravy, ať už to budeme říkat jakkoliv, do budoucna, tak na tom se strany zhodly a je mrzuté, že takže vlastně mi jde o to, že ono je to strašně těžké. My se na tom i zhodneme, že se chceme zhodnout, ale jak vidíte, když ta komise pracuje, tak nakonec ten výsledek nejsme schopni v té sněmovně prohlasovat. Jako a my k tomu máme, pojďte se, existují dva základní metody, fondový a průběžný. U toho fondového
My prostě víme, že v celé řadě zemí, které mohou vyjmenovat, to vedlo k tomu, že v době krize fondy zkrachovaly, penzisté přišli o to. Ten průběžný systém je v tom daleko bezpečnější. Proto navrhujeme prostě tady tohle učinit základem důchodového systému a pak do toho vstupuje demografický vývoj, ekonomický růst a vy ty parametry musíte upravovat a odchod do důchodu a vy je musíte upravovat tak, abyste to ufinancovali, abyste zaručili slušný život penzistům. Tuhle dohodu musíme vytvořit a pravděpodobně budeme muset znova udělat komisi a souhlasím s tím, že to musí být širší dohoda než jenom koaliční vlády, aby to vydrželo déle. Dobře, děkuju. Já vás, pane Černohorský, už bohužel budu muset zastavit, protože čas nám kvapí a chci se dostat ještě k posledním dvěma tématům. To první z nich bude, řekl bych, možná velmi krátké. Ve sněmově ležel celé končící volební období návrh zákona umožňující manželství pro geje a lesby. Již se ale neprojedná. Jak se k této otázce stavíte? Co uděláte v příští sněmovně pro to, aby se o něm rozhodlo? A samozřejmě navazující otázky. Měli by mít stejnopohlavní páry podle vás stejná práva jako ty tradiční? A jak se stavíte k adopci dětí stejnopohlavními páry? Necháme, prosím, každého z vás reagovat na toto téma. Prosím stručně, děkuju. Já jsem to deklaroval, že mě připadá hloupé, aby byl někdo registrovaný partner. Prostě tady vidím prostě to, že ať teda, když teda mají takovou orientaci, ať prostě vytvoří manželský pár, já v tom fakt nevidím nějaký zásadní problém, protože stejně budou nějakým způsobem spolužít. Takže já mám jenom jiný problém. Já mám prostě problém v tom, že se tím, jak se to mediálně pořád propírá, jak se to, já bych řekl, jak se přetahuje struna tohoto tématu, tak vzniká prostě zase polarizace v té společnosti. Kdyby se kolem toho ten humbuk nedělal, kdyby se to v podstatě jednoduše odsouhlasilo, tak dneska jsme měli zákon, kdy teda můžou jaksi homosexuální páry být manželi bez nějakých větších problémů. Takže toto je můj názor, ale chci říct, že u nás hnutí jsou i názory přesně opačné. Takže tady v tomto funguje pluralita názorů úplně perfektně. Takže hnutí ANO hlasuje každý, jak sám to cítí. Dobře, pane Zaorálku, stejná otázka, stejné téma. Já vlastně také mám pocit, že je kolem toho moc velký křekví politiky, ale to je kolem všeho samozřejmě. Já jsem proto, aby ty právní věci byly upraveny tak, aby bylo možné, aby se platili alimenty, aby se dali přídavky na děti, aby bylo možné dědit, aby bylo možné po to dítě se starat, když ten jeden zemře. To znamená všechny tyhle právní úpravy, aby byly možné u té dvojice. Ve sněmovně jsem navrhoval, teda takhle, jestli by to nebylo možné, že bychom tomu nemuseli říkat manželství, že by to byla nějaká forma partnerství. A není jako to přesně to, o co jde v téhle otázce? Ano, a připadá mi, že s tím jsem narazil, protože to vypadalo, že přesně, já jsem říkal, manželství je historická kategorie, to je něco, co se vyvíjí, takže vlastně mi připadalo, že by mohlo být kompromisem právě to, že to nazveme nějak přiměřeně, ale že to nemusí být manželství, protože to zase samozřejmě irituje určitou skupinu, která má pocit, že manželství je jenom heterogenní. Takže já jsem se pokusil o kompromis a mám dojem, že ho nikdo nechtěl. Takže tak, jako, tak ale jinak by byl proto, aby to právně bylo jako samozřejmě tak, aby děti nebyly poškozeny. A adopce stejnopohlavními páry dětí? Adopce, to je taky věci nějaké veřejné debaty. Já se ptám na vás názor. Ale já si myslím, že bych vůči tomu byl tolerantní, že bych se snažil, aby i tady byla možnost stejná. Děkuju. Pane Černohorský. A já si myslím, že u nás je jasné, že nám to nevadí, my to klidně podpoříme a týká se to vlastně případní adopcí. Co pro to uděláme, tak nezbývá nám nic jenom, než v tom novém volebním období to předložit vlastně znovu a tentokrát projít to případné hlasování, protože v tuto chvíli byly jasné tábory, kdo je pro, kdo je proti, ale rozhodla ta většina, která by se při tom hlasování zdržela, což znamená, že by ten zákon výsledek vlastně neprošel. Dobře, pane Stanuro, stejná otázka, stejné téma. Nejdřív ke sněmovně. Proč sněmovna nerozhodla? Protože nikdo nevěděl, jak to dopadne. To znamená, příznivci přijetí toho zákona se obávali, že to neprojde, odpůrci tohoto zákona se obávali, že to projde, aniž by to takhle deklarovali, takže nakonec se o tom nehlasovalo. Já myslím, že problém, když se o ničem nehlasuje, že člověk se nemá stydět za svůj názor a má ho vyjádřit hlasováním. V naší koalici spolu to chápeme jako etický problém, ne jako politický. My jsme to měli tak vždycky v ODS, to znamená v našem klubu i v tomto volebním období jsou lidé, kteří by ten návrh zákona podpořili a jsou lidé, kteří by ho nepodpořili. Já patřím do té druhé skupiny, abych vám odpověděl, já bych ten zákon nepodpořil a vyzval bych k toleranci vzájemných názorů. Velmi často příznivci tohoto zákona jsou méně tolerantní než odpůrci. A já myslím, že to je hrozná škoda, protože to pak nevede k cíli.
a pak padají podle mě neuvěřitelné věty na obou dvou stranách. A u takového intimního osobního tématu já jsem odpůrce velkých silných prohlášení na mikrofon v poslanecké sněmovně. Fakt se mi to nezdá, jako že mám rád politické střety u jiných témat, jako jsou daně, sociální systém podobně, tak tady si myslím, že ne. A ono to vlastně dopadlo dobře. Taky reakce na ten zákon byl návrh změny ústavy, aby v ústavě bylo zakotveno, že manželství je svazek muže a ženy. Já jsem nepodporoval ani jeden z těch dvou zákonů. Mě stávající stav vyhovuje. Souhlasím s tím, že ty právní věci se dají vyřešit i bez toho, že budeme měnit definici manželství, ale obávám se, že pro některé, ne pro všechny, že pro některé je to takový status, že o to vlastně jde, aby se nově definovalo. Máte pro to pochopení, že to pro některé lidi? Já to respektuji, ale já bych chtěl, aby taky respektovali, nenadávali mi, například jako kolega, že jsem starý bílý fašista, se omlouvám, jako váš kolega, ne vy, Lukáš, se omlouvám, aby taky respektoval toho, kdo má jiný názor. Já respektuji to, že to někdo chce, nějak ho veřejně neostouzím, nějak ho nenálepkuju, jenom s tím prostě nesouhlasím. A chtěl bych, aby ti, kteří jsou pro, aby zase měli respekt pro můj názor, který je jiný než jejich. Já nic jiného nemůžu v té debatě nabídnout než tohle, bez těch silných politických výkřiků, v podstatě, jakože padali z obou dvou stran a jenom tu debatu zhoršili a kvalitu té debaty. Kolego, ale proti tomu, co se děje na sociálních sítích, se k sobě chováme poměrně slušně. Jako. Já doporučuji všem nečíst diskuze na sociálních sítích. Já souhlasím, ale zachování duševního zdraví nečíst diskuze na sociálních sítích. Já se tím řídím. Dobře, tak děkuju. A samozřejmě, pane Komárku, jaký je postoj přísahy a jaký je postoj váš k tomuto tématu? Hnutí přísaha na to nemá jednotný názor, takže názor Jiřího Komárka, a ten je určitě neměnit ústavu, zachování současného stavu definice manželství. S tím, že veškeré aspekty jdou ošetřit právně, zaručit a případně i zaručit vymahatelnost toho takže práva. Stejná práva, stejná ale práva. Manželství jako takové. Jako institut ne, z důvodu kulturně historických. A já mám trochu pocit z toho, co jste mi teďka tady řekli, jestli to můžu trošku komentovat, že vlastně vám jde jenom o to slovo manželství. Že ty práva, jste se všichni shodli, že by měly být plus minus stejná. Pardon, nechci vás všichni házet do jednoho pytle, pane Stanjuro, vy jste se tak ošíval, pardon. No protože to není slovo, to je nějaká instituce. Jo, jako fakt, já se omlouvám, ale to přece není tak, to slovo manželství, jako nějaké slovo, jako že máme tady meeting, nebo že tady máme debatu. Pro mě je to instituce, je to změna ta instituce, která tady trvala, já souhlasím, jako 2000 let minimálně, možná déle, a není to tak jednoduchá debata. Říkám, rozumím tomu, že, nebo respektuji, že to někdo chce změnit, ale já bych chtěl, aby ti ostatní respektovali a nezhazovali to tak. Já jsem to slyšel, že to je vlastně jenom změna tří slov v tom zákoně. Dneska v tom zákoně je napsané, že manželství je svazek muže a ženy a ten návrh vlastně zní, že manželství je svazek dvou osob. Jo. Ale to není slovíčkaření, to není jako jenom slovo. To je, podle mě je to podstatná změna, já pro ní hlasovat nebudu, ale kdyby prošla, děkuju. Tak kvůli toho nepůjdu na barikádu, jestli si rozumíme. Naprosto vás chápu. Děkuju za tohle téma a vrhneme se na poslední téma té diskuze se mnou a potom dáme prostor našim divákům, jak tady, tak na sociálních sítích, i když komentáře na sociálních sítích bychom neměli číst, jak jsme se před chvíli dozvěděli. A tím posledním tématem, které si myslím, že je za mě zásadním tématem následujících voleb, je digitalizace. Je to neustále opakující se téma. Dnes jsme v digitalizaci státu až na třetím místě od konce v rámci Evropské unie a 99. na světě. Pane Vondráku, co děláme špatně? Jak se víc otevřít občanům? No, já bych chtěl znát tu metriku, podle čeho se to posuzuje. Jo, to je věc, kterou si myslím, že je důležité si říct. Je to podle pásma internetového nebo podle služeb, které se nabízí. U nás na krajském úřadu je 93% veškeré agendy digitalizováno. Takže řekněte mi, jestli teda jsme třetí od konce na světě, nebo nejsme. Dobře, já vám na to kontruju, pardon, rovnou ano, zkušeností z vlastního života. Já jsem živnostník, jdu na finanční úřad podat přiznání k dani a pak to stejné přiznání musím zanést na Českou správu sociálního zabezpečení a pak úplně to stejné musím zanést na Všeobecnou zdravotní pojišťovnu. Proč, proboha? Dobře, ale já bych tady se k tomu vrátil. Teda, jo? Tak já nevím, co to znamená. Já teda tvrdím, že prostě na různých úrovních je to totiž dneska dáno tím, jak ta samospráva se k tomu svým způsobem postaví. Jo? To znamená, myslím si, že to je hodně individuální. Ale troufám si říct, že právě v digitalizaci se neudělalo málo. Já si pamatuju pana Stanjuru, jak hřímal proti přijetí zákona o e-receptu.
to byla v podstatě, řekněme, hned na začátku jednání sněmovny jeden z největších bodů, kdy to nechtěli z toho důvodu, že to bude znamenat konec lékařů, kteří to prostě nepřijmou. A dneska si, jak si uvědomte, jak s tím žijeme. Dneska bez e-receptu si nikdo nedokáže představit, že prostě bychom něco takového neměli. Takže dle mého názoru ta digitalizace postupuje. Jo, já bych tady viděl tu dynamiku, postupuje poměrně svižně. Máme tady dneska i další služby, které fungují, otevírá se portál občana. A myslím si, že i to, co říkáte, je otázka jenom času, až se to sjednotí. Problém byl v tom, že každý rezort si to dělal otázka po svém. Otázka času, ale vy o tom rozhodujete. Proč to, no proč ne, to ne, protože, počkejte, ano, je jako ve vládě 8 let, proč už tyhle věci, které za mě jako člověka, který má vystudovanou tak, vysokou školu báňskou pod vámi, daně si můžete podat elektronicky. Dokonce já teďka jsem musel zaplatit pokutu, že jsem vlastně mám datovou schránku a nepodal jsem je elektronicky, podal jsem je fyzicky, tak mě za to teda skasírovali, že jsem udělal chybu. Jo? Takže já bych chtěl říct, že v podstatě daně už můžete normálně tímto způsobem řešit. Jako když se podíváte na to, co přinesla covidová doba, tak vlastně ta digitalizace se posunula poměrně rychle, protože to vynutila i doba. Takže já bych chtěl říct, 8 let nějakým způsobem se ty věci udělají. A já bych tady chtěl říct, že to není triviální záležitost. To se musí udělat centrálně a nikdy to nikdo centrálně nedělal. Protože musíte nastavit procesy, ty procesy musíte nastavit z pohledu toho, jak jsou digitalizovatelné, k ním musíte vytvořit jakési datové základny. Je to věc, která není jednoduchá a není triviální. Není to napsat apku. Jo? Čili chci říct, že to je v podstatě o tom, že se to v čase nějakým způsobem vyvíjí. Jo? A já si myslím, že se to vyvíjí relativně dobře. A myslím si, že to vnímají i řekněme, protože mám spoustu známých z oblasti softwaru, tak to vnímají pozitivně. Takže já bych chtěl říct, že digitalizace se nějakým způsobem rozvíjí. Dle mého názoru se rozvíjí v podstatě v kontextu možností, které má, protože ono to není úplně jednoduché. A řekněme si na rovinu, ztratili jsme tady miliardy za neúspěšné projekty. Dobře. Jako je elektronická karta, dobře, pojďme dál, pan Černohorský se jako první hlásil. On velmi často není problém třeba u těch samospráv. Můžeme se pojat na Českou správu sociálního zabezpečení, kde je problém v tom, že oni spoustu věcí mají v papírových šanonech a jste právě vázán na to místo svého trvalého bydliště. Ve chvíli, se ten člověk přestěhuje, tak v tu chvíli oni stěhují i ty šanony. To je jedna z věcí, která už by dávno neměla existovat a mluví se o tom minimálně po dobu existence současné i té předchozí vlády a trvalo to i dřív. Tady je problém v tom, že velká část těch institucí oni nejsou vzájemně propojené. To znamená, oni ty data a věci mají, ale nezdílejí to napříč. To znamená, vy jako ať už to podnikatel nebo občan musíte vyplňovat spoustu věcí, které ale vyplňujete duplicitně. Spoustu věcí nejsou schopni vyplnit nějaký elektronický formulář. Tak a jak na to tedy? Co navrhují Piráti a starostové? Největším blokátorem momentálně je teda Ministerstvo práce, sociálních věcí a ty subjekty, které pod to spadají. To znamená, jedna z prvních věcí, které se musíme elektronizovat, je právě v této oblasti, protože ten důvod, proč třeba nemáme jednotné inkasní místo, je, že tam vlastně nemáme Českou správu sociálního zabezpečení. Ty pojišťovny se s tím prostě nějakým způsobem vyrovnají. Vy chvíli jim řeknete, co po nich chcete, tak a vlastně vás zajímá jenom vlastně ten interface, to je jakoby, co jim přijde a co mají vlastně odesílat zpátky a vás vlastně jako nezajímá úplně, jak to v té pojišťovně uvnitř běhá, to si musí zařídit ta instituce sama. To znamená, pokud máte Český statistický úřad, tak ten si má vydefinovat, a on to teda dělá tam, kde může, si vydefinuje s tou institucí, co konkrétně potřebuje za data a oni jim to dají, aby neobtěžovali ty podnikatele dvakrát. A spoustu těchto věcí tady máme jako duplicitně, že vlastně musíte SROčko poslat na soud místo toho, jasně, aby to mohl za vás umístit finančák. Jsou to sice drobnosti, ale zase na druhou stranu pro vás, vy se v mnoha případech můžete zbavit, já myslím, že jste někdy přihlašoval zaměstnance jako živnostník, to je výborné peklo, když vám třeba po třech dnech odejde. Věřím tomu, já jsem optimista, snažím se dívat trochu dopředu. Pane Zaorálku, dostanu se k vám, ale pan Komárek přikyvoval, když pan Černohorský mluvil, tak mě by zajímal postoj přísahy. Co je teďka klíčové, co se týče tématu digitalizace v České republice? Tak přikyvoval jsem, protože jsem s ním souhlasil. Opravdu ty systémy jsou až tristní, kdy na finanční stráva v čem jede. To je katastrofa, kolik dat a jak citlivý data schromažďuje finanční správa, co to je za program, který ovládá a jaký má analytický nástroj, to je šílenost. Takže my si myslíme, že by nejprve měla vzniknout pořádný audit na všech ministerstvech, na všech státních institucích, co od nich chceme, jak je chceme propojit a podle mě by měl vzniknout pod vládou, pod premiérem úřad, který jednotně půjde po tom, aby se ty systémy byly schopny propojit a taky spolu spolupracovat a adekvátní výstupy z nich dostávat.
To zjednodušeně. Děkuji, pane Zaorálku. Já bych chtěl říct, co pro mě taky znamená digitalizace. Digitalizace pro mě znamená, velmi významná věc, chránit práva lidí, kteří přicházejí o řádné pracovní smlouvy na dobu neurčitou, systém, ve kterém jsme tu tedy leta žili, a dneska jsou nuceni pracovat ve švart systému nebo na digitálních aplikacích, které tají způsob, jakým vlastně jim zadávají zakázky. To je podle mě velice významné z hlediska ochrany práce. A druhá věc, to mám vlastní zkušenost, já jsem na ministerstvu zrušil projekty za miliardu digitalizace, Národní knihovny a dalších institucí, protože jsem zjistil, že ty projekty se rozvíjely bez vazby na to, co ty instituce opravdu potřebovaly. Takže jsem zjistil, že celá ta digitalizace se dostala do rukou společností, které samozřejmě celkem bez zájmu o to, co vlastně k čemu to má sloužit v těch institucích, vytvářely projekty za miliardy, čerpají se na to peníze evropské a ten faktický efekt je nulový. Takže to, co tady zaznělo, my potřebujeme národní digitální agendu, my potřebujeme zvlášť ta klíčová ministerstva, financí, práce a sociální věci a podobně. Já jsem to stejně cítil na zahraničí. Když jsme zjistili, že nám hackují ty systémy, tak jsem říkal, no to musí být jednotně řízeno, není možné, abychom to dělali každý zvlášť. Takže první krok, to je na dlouho, ale první krok musí být národní digitální agentura, která ty systémy prostě, a nebudeme prostě každý, tím se vyřeší ten problém těch dodavatelů taky o těch tisíce. Tohle se musí sjednotit a musí to být jednotný systém. To je podle mě první krok. Jsem si dneska jíst, že tím se musí začít. Dobře, děkuju, pane Stanuro. Já nevím, jestli to tím, že jsem původní profesí programátor, ale všimněte si, že nikdo z kolegů nepoužil slovo občan. Jo, a pořád veřejná zpráva, omlouvám se. A já si myslím, že z té digitalizace stává trošku fetiš, že to je jako jak Zakouska Uherska, necháme všechny lejstra, naskenují a někam je pošlo, a tím jsem zdigitalizoval. Jo? A neříkám, že to říká někdo tady z mých kolegů řečníků. A my bychom se měli říct, jaký je cíl té digitalizace. Tím bych začal. To, co říká pan ministr Zaorálek, má pravdu. Ale 8 let jste ve vládě. A teď říkáte, že chcete zavést digitalizaci ohledně pracovně právních vztahů. 7 roků řídíte ministerstvo práce a sociálních věcí. Co jste tomu udělali? Nic. Jo? Takže to žádný úřad nevyřeší. Žádná národní úřad to nevyřeší, pokud nebude dobré zadání. A my přece potřebujeme, aby stát lidi obtěžoval co nejméně. Musíme zachovat právo na offline komunikaci, buď to, že někteří chtějí, někteří neumí online, na ty lidi nesmíme zapomínat, ale pak to musíme... Stát o nás ví totiž úplně všechno. Úplně všechno o nás stát ví. A my to pořád dáváme dokola. Jednoduchý příklad, vaše ministryně se bude chválit tím antivirem. Nefungoval špatně, souhlasím, ale víte, jaká byla povinná součást toho, aby firma se mohla stát, aby mohla čerpat z antiviru? Přestože každý měsíc platí sociální pojištění. Musela doložit naskenovanou smlouvu a založení bankovního účtu. Někteří si to měli před 20 lety. Každý měsíc poslali z toho účtu peníze té státní instituci a když to jednou se mělo otočit, že mělo přijít, já nevím, 8 tisíc menší firmě, za ty, kteří byli v karanténě, tak někdo musel vyštrachat, naskenovat 20 roků starou smlouvu o zřízení účtu. A takhle bych mohl pokračovat. Takže klíčovým zadáním podle mě snížit počet agent, snížit počet formulářů, počet toho, co pro lidé chceme, a ty chytře, a souhlasím s tím, že to musí být z jednoho místa, bez rezultatismu. Jako to já s tím naprosto souhlasím. Tak jsme si nakonec chodili. Ale hezké je, když vládní politik po 8 let ve vládě říká vlastně opoziční názory, je třeba to změnit, je to třeba z jednoho místa, já s tím souhlasím, ale to máme říkat my, abyste to měli udělat, jo? Nebo mít jiný názor, ale to nevadí. Pane Stanuro, vám děkuju za tuhle diskuzi. Dámy a pánové, to je z mojí strany, co se týče témat, určitě by se dalo ještě mluvit spoustu hodin a hodin a seděli bychom tu klidně do čtvrtka, ale já vidím na vás, že určitě máte nějaké dotazy. Takže jestli máte dotaz, prosím, na konkrétního politika zde, tak zvedněte ruku a já vám dám prostor. Prosím, neklaďme obecné dotazy, protože tady máme zhruba nějakých 15-20 minutek do konce, tak ať stihneme jich položit co nejvíc. Děkuji. Tak já, paní se hlásí. Dobrý den. Thank you.
Ten názor vedení kraje jednotný. My jsme proto, aby se prodloužilo splatnění... Pardon, pan se hlasí. Na další dotaz. Jo, pardon. Názor jednotný vedení kraje, abychom prodloužili splavnost Odry, pokud možno, kde je to nejblíže hranicím, a to z důvodu v podstatě, řekněme, budoucího, řekněme, transportu surovin, protože bude muset dovážet uhlí i další věcí, ale nikdo z nás nestojí za vybudování Duna Odra Labe. A to jsem řekl i panu prezidentovi, který mě na to několika upozornil, že bych to měl podpořit. My prostě tento Dunaj Odra Labe megaprojekt nepodpoříme, ale podporujeme prodloužení splavnosti Odry co nejblíže k polským hranicím. Takový je jednotný názor nás všech. Děkuju za odpověď. Pardon. Ale já nevím, jestli jste mě poslouchala. Já jsem to řekl jasně. My podporujeme pouze prodloužení splavnosti Odry. Žádný Dunaj-Odra-Labe kanál nepodporujeme. Děkuju, pane Vondráku, to už jste řekl, pane Černohorský. Prosím, velmi krátce, ať se opravdu dostane na více dotazů. Jo, opravdu krátce. Dunaj-Odra-Labe určitě nepodporujeme, ale tam jde o to, že se zničí ten ekosystém, který je vlastně od Bohumína směrem na Ostravu, tak tam do toho jakoby bude zasaženo. A to je právě ta část, která by se měla splavňovat. Takže proto my jsme i proti tomu splavnění tady v této oblasti, protože jiným způsobem se sem dá dostávat ten materiál a hlavně ho nebude takové množství. Děkuju. Pojďme přejít ne, dál. Jako to nemáte pravdu, pane redaktor, protože tady zazněly věci, které nejsou pravda. Dobře, jako ale my jsme nikdy neříkali o tom, že budeme zasahovat do ekosystému a ministerstvo dopravy dostalo úkol zpracovat varianty, pokud možno tak, aby to bylo co nejblíže polským hranicím. Protože z ekonomického hlediska ten Dunaj, prodloužení splavnosti Odry má význam. Ano, jinými slovy řečeno, nebavíme se o kanále. Nebavíme se o tom, kde by měl končit, říkáme, udělejte k tomu studie, kudy by mohlo prodloužení splavnosti Odry fungovat. Dobře. Abychom nenarušili právě ten ekosystém. Takže já bych tady nerad, aby se tady nám jaksi dávalo do vínku, že něco takového chceme. To není pravda. Dobře, děkuju. Pan v první řadě. Dobrý den, pane Krejči, výtečná debata. Děkuju. Já vám přísahám, že teď zrovna ho tady mám otevřený a je mi velmi líto, že se na něho čas nedašel, ale vy určitě máte k tomu dotaz. Víme, že pan premiér prostě v Bruselu nevyužil šanci na jeho smetení. Bohužel pan premiér neprosadil zatím jádro. Děkujeme, můžete prosím položit otázku? Zbyněk je připraven. Tak my jsme s Mirkem Svobodem straniční kolegové, kdo to neví, většina pánů to ví, že Mirek se dlouhodobě angažuje v politice, tak já bych ten dotaz nezlehčoval jenom proto, že ho položil. Neber to jako nahrávku, není to úplně jednoduchá otázka. Začnu tím, jakoby tou smutnou zprávou. Jako Green Deal jako takový je hotovo. Teď jde o to, jak ho budeme adaptovat, implementovat a tady si myslím, že máme hájit zájmy České republiky, zejména průmyslových regionů, a to je náš kraj, bez zesporu, musíme používat, jak bych řekl, nějak v souladu podporu ekonomiky, ale současně ochranu životního prostředí. Ono to není proti sobě, to nemůže být 100-0. Oboje je podle mě konzervativní hodnota, jak postupovat. A musíme podle mě co nejvíce bránit a využívat všechny nástroje, které máme, sociálnímu inženýrství. Elektromobilita, zákaz spalovacích motorů, to je prostě elektrožinci. To není výsledek inovativního procesu v nějakém kreativním průmyslu, respektive v inovativním průmyslu automobilem. To je politické rozhodnutí, na které Česká republika podle mě nemá a nebude mít, nebo na ně nebude mít občané. A máme těm nejbohatším dotovat elektromobily? My,
Němci, nevím kdo všechno, tak kdo chce z národních zdrojů, ať si to dělá, já to považuji za chybu. Takže musíme postupovat rozumně, vést války nebo souboje, které mají smysl, ten nadpis už je schválený. Já nevím, já jsem tady nebyl, když tady byl Timmermans, ten to dává jako, že je hotovo, já myslím, že není hotovo, a že je národním zájmem, aby se vláda vybavila silným souhlasem sněmovny i v tomto volebním období. To, že to Andrej Babiš nevyužil, to je pravda. Bohužel. Když se podíváme vedle k našim severním sousedům, tak Poláci si byli schopni vyjednat mnohem víc než my a tu šanci jsme prošvili. A už se bude možná jenom jednou hlasovat, jako kde je souhlas všech. A když se to nepovede, tak je to definitivně vymalováno a nemáme ani to jádro schváleno jako bezemisní zdroj. To já bych řekl, že je klíčový úkol příští české vlády tohle to dojednat, že bez toho se energetika zroutí, zroutí se nám teplárenství, takhle bychom mohli pokračovat, to fakt není na chvilku. Takže děkuji. Já jenom říkám, že máme vést rozumné zápasy, hledat spojence v jaderné energetice například Francii, v podpoře průmyslu Polsko a podobně. Náš kraj to přece zvládl jako množství za těch 30 let. My, kteří tady žijeme, já to ale fakt musím říct, jo, protože díky lidem, kteří tady žijí, tak náš kraj se fakt změnil. A možná ještě ani není 30, že jo, ale my si to pamatujeme, to jak to vypadalo. No tak, tak ale vám moc nebylo před těmi 30 lety. To je pravda. Zvládli jsme to, ale teď přicházejí nové úkoly, nové zdi a často jako nerozumné. Abychom to tady společně zvládli, to není tak, že udělám a zítra mám jiný průmysl, vyšší přidanou hodnotu. Kdo by si to nepřál? Potřebujeme čas, potřebujeme to peníze, to nezvládneme sami, protože budeme zastřený region, nějaké tam jsou, musíme je smysluplně využít. A já se trošku bojím, že v té debatě o užití evropských peněz zatím málo zapojujeme, a říkám my, abyste, protože to není kritika vlády, soukromý sektor. Já se vždycky bojím toho, že to má vymyslet úředníci, ty projekty. Soukromý sektor a my je máme podpořit. Děkuji k tomuto tématu, děkuji moc. Pane Vondráku, jste chtěl, ne, prosím, já, opravdu, jestli myslíte, že budete krátký. Chtěl říct, že Andrej Babiš, já jsem se s ním o tom bavil, na nočním jednání Rady Evropy prosadil, že alespoň jaderný zdroj je akceptovatelný. Protože bylo se jednalo o tom, že vůbec nebude ani akceptován. Jo? Čili já bych chtěl říct, že můžeme za to poděkovat. A tady bych chtěl říct, že my prostě zase ten Green Deal nemůžeme prostě tak, jak to tady znělo, není to ano nebo ne. Je to skutečně o jakémsi vyhledávání těch možností. A musíme si říct, že já to říkám taky, až mi tady postavíte auto, které bude mít dojezd 1000 km a za 5 minut ho natankuju, tak budu klidně akceptovat to, že to bude elektromobil. Zatím nejsme. A nebude stát 3 miliony samozřejmě. Jo? Čili to je věc samozřejmě jasně daná. Na druhou stranu je to výzva. Ano, čili já si myslím, že teďka jde o to technologicky to řešit. Jestli jste si všimli, my tady máme velké ambice s vodíkem, který rozjíždíme. Už dneska jsme schválili na radě kraje nákup 10 vodíkových autobusů, abychom v podstatě mohli využívat vodíkové autobusy v dopravě meziměstské, protože zatím elektromobilita tohle nezvládá. Takže chci říct, že to není ano nebo ne. Green Deal tady bude, je to výzva a já si myslím, že není to výzva nezajímavá. Ale pravda taky je, že klimatické změny začínají být velmi dramatické. To vidíme všichni. Děkuju. Dobře, děkuju. Martin, ty jsi na mě ukazoval, že máme dotaz z Facebooku. Nešli slyšet dotazy bez mikrofonu. A, děkuju za to. A máme dotaz z Facebooku? Nemáme žádný slušný. Tohle, co vypovídá o to, co jste říkal vy, pane Stanuro. Každopádně tady pán se hlásil, tak já vás poprosím, abyste, já vám nechci podávat ten mikrofon, bylo by to komplikované, abyste řval. Jasně, pojďme k otázce. Tak to je otázka na Petra Fialu. Já udělám všechno proto, aby Petr Fiala byl budoucí premiér České republiky. Já ten dotaz podobný dostávám od novinářů a odpovídám vždycky stejně. A to je tady. První úkol pro nás je vyhrát volby, druhá najít většinu ve sněmovně, protože samotné vítězství nic nestojí, jako nestačí, ne nestojí, ale nestačí najít většinu. Potom, pokud najdeme tu většinu, tak musíme pro naši koalici vyjednat post ministra financí. Když se to povede, tak v rámci naší koalice musíme vyjednat ten post pro člena ODS a pak rozhodne pan premiér, koho tím pověří. Pro mě je nejdůležitější ten úkol číslo 1 a 2, a ostatní je o kus níž. Ale současně říkám, z naší zkušenosti, z 20 až 2013, už jsem byl ve sněmovně,
a myslím, že to potvrdil Lubomír Zaorálek z další vlády, že je mimořádně vhodné, když premiér a ministr financí jsou z jedné strany pro akceschopnost a nějaký soulad té vlády. My jsme měli samozřejmě ty souboje Petr Nečas, Miroslav Kalousek, pak jsme viděli souboje Bohuslav Sobotka versus Andrej Babiš. A teď něco hodnotit, kdo byl jaký premiér nebo ministr financí. Myslím si, že je to dobré pro vládu, když ministr financí je ze stejné strany jako premiér. A kdo to bude, abych to nechal na Petru Fialovi. Já jenom doplním otázku, na kterou bych chtěl slyšet ano nebo ne. Chcete to být vy? Když takovou nabídku dostanu, ano, tak, nebo ne? Tak řeknu ano. Dobře, děkuju. Tady je dotaz z první řady. Kritizoval jste tady vysoký schodek státního rozpočtu. Samotná ODS tomu moc nepomohla teďka tím omezením příjmu státu nějakých těch 120 až 150 miliard, tak tady rovněž zaznělo. Co já jsem si všiml v rámci... Já jsem si všiml v rámci ODSky, že kritizujete přebujelou a drahou státní správu. To znamená, já bych se chtěl zeptat už na rovinu, co to teda znamená. Po případě, jaký státní zaměstnanci se mají bát o svá pracovní místa, anebo kde vlastně chcete konkrétně šetřit. A za další, jaká jsou další konkrétní opatření, kterými chcete tedy z vašeho pohledu ten obrovský schodek státního rozpočtu zmenšit. Další konkrétní opatření. Děkuji. Já tomu rozumím. Dobrá otázka, děkuji za ní. Vás by to mělo trápit vzhledem k věku víc než mě, ty dluhy, ale evidentně vás to trápí a to nevadí. První, co je, co je rychlé, je omezení dotací, národních dotací. No, evropských, to bychom byli hloupí, kdybychom je tam nechali. Letos, nevím, jestli to ví pan ministr kultury, pokud čtu dobře čísla, já čtu nejradší materiály ministerstva financí, zkuste si odhadnout, kolik je dotací, neinvestičních dotací, neinvestičních, to znamená provozních, podnikatelů. Zkuste říct, méně než 20 miliard nebo víc než 20 miliard? Zkuste si říct, 105 miliard. 105 miliard, já hned odpovím, to byla řečnická otázka, vy to taky používáte, když improvizujete, že jo? 105 miliard neinvestičních dotací podnikatelům. Já jezdím od dubna po celé České republice, setkávám se zejména s malými podnikateli a já se jich ptám, co chcete od příští vlády. Nevěnuju se kritice, nemá cenu. A skoro všichni řekni, zrušte dotace, protože jsou nespravedlivé. Zjednodušte nám pravidla pro podnikání, my rádi budeme platit daně. Jo? To znamená, tam leží 100 miliard, úplně zbytečný. Pak. Nám se i díky covidu posunula debata o rozpočtu o řád. Vzpomeňme si, kolegové vládní a já, my opoziční, rozpočet na 2019, kdy byl navržen schodek 70 miliard, my jsme přišli s úsporami za 40 miliard, pro nás to bylo 70 moc, abychom ten rozpočet mohli hlasovat, pro vás 40 miliard úspor bylo nepřijatelný. A bylo to 70 miliard. A teď je 500, to je řádový skok. A když se podíváte do materiálu ministerstva financí, tak ani ne polovina je s covidem spojena. Jo? A pokud ten řádový skok jako vezmeme za normální, tak to nezvládneme. Tak za tři roky budeme platit 100 miliard. Tato vládní většina si prosadila finanční ústavu, už to není ústava, a je tam napsáno, že pokud bude zadlužení 55% HDP, musí vláda sestavit vyrovnaný rozpočet. Podle toho, jak to paní ministryně Schillerová naplánovala na příští období, tak to dosáhneme v roce 2024. Žádná vláda není schopna, žádná, podotýkám, v roce 2024 předložit věrohodný, vyrovnaný rozpočet. Ano, může tam napsat hausnumera, to samozřejmě může, ale věrohodný ne. Proto musíme začít, aby příjmy rostly rychleji než výdaje. Bez toho je to prostě spirála dluhu. Říkám, rodina nebo firma by už byla v exekuci, kdyby takhle hospodařila. Stát má samozřejmě tu výhodu, že neplatí své dluhy. Ani koruna státního dluhu nebyla zatím zaplacena za existenci České republiky. No to je pravda. Platí se jenom úroky. A říkám, loni 38, 39 miliard, letos 52, za tři roky to může být 80, 100. Rostou nám úrokové míry. Z minusových úroků, když jsme na tom vlastně vydělávali ještě před rokem, máme druhou nejhorší úrokovou míru v rámci EU, protože nám nejrychleji rostlo dluh. Lubomír Zaorálek měl pravdu, že rostlo to zadlužení v covidem roce všem.
ale byl jenom Kypr, kde to rostlo rychleji než my. A to není to severní křídlo, to nejsou ti, kteří mají náš vzor. Německo, skandinávské země, Rakousko, tam se máme dívat. Ne na to jižní křídlo, ti hospodáří dlouhodobě nejhůř. Jo, takže ano, Kypr je ještě rychlejší tempo zadlužování než Česká republika. Měli jste tak pravdu, že budeme pořád ještě sedmý nebo osmý od konce. Už přetekáme do basketbalu. Prosím, pane Vondráku, poslední reakce, pak necháme zareagovat ještě všechny ostatní a tím tuto diskuzi ukončíme. Děkuji za to. Já bych chtěl říct, že pořád jsme na šestém místě z pohledu velikosti dluhu, který máme. Pořád jsme na šestém místě. Jo? Takže já si myslím, že pořád ta situace není vůbec tak dramatická a myslím si, že a té ekonomice se začíná dařit, si myslím, že skutečně jsme schopni to umořit. A také souhlasím s tím, a tady dávám za pravdu, že prostě nedá se vydělat tím, že se šetří. Prostě musíme prostě navýšit příjmovou část, jako o tom není sporu, ale to navýšíme to tím, že prostě poroste ekonomika. To je jediná cesta. Jediná cesta, protože si myslím, že všechno ostatní, a tady budu končím teda citátem Ronalda Reagana, kterého já mám rád, ty říkal, hýbe se to, zdaňte to. A on to definoval jako levicová politika. Hýbe se to, zdaňte to. Pořád se to hýbe, tak to regulujte. Už se to nehýbe, tak to dotujte. A to je prostě věc, které se musíme vyvarovat. Takže prosím, zkusme se na to pojat z toho pohledu a já jsem jaksi přesvědčen o tom, že na to máme, abychom se a díky i Green Dealu mohli dostat. Pane Zaorálku, poslední reakce od vás. No, já mám pocit, že tohle je opravdu to, o čem jsou ty volby. Protože pan kolega Stanjura vlastně opravdu opakuje dokonale tu starou retoriku Topolánka, která tady byla za té krize před 10 lety, kdy Topolánek říkal, nejsou peníze, musíme si utahovat opasky, podívejte se, státní pokladna, tak tam dali ještě 80 miliard další sekeru, jako pak se řeklo, musíme privatizovat zdravotnictví, podívej se, nejsou peníze na školství, není prostě na nic. To byla přece chyba, kterou tehdy se opakovalo. Jako tehdy jiné státy, Amerika byla příkladem, naopak šla expanzivní politikou a ty dluhy se potom smazaly. To bylo, ale to se pletete, v tomto případě vy si nastudujte tu anglosaskou literaturu. Pak byste zjistil, že ten americký příklad způsobil, že dnes ho všichni následují. Podívejte se, dneska Evropa stejně tak dělá expanzivní politiku, protože ví, že ekonomickým růstem ty dluhy umoří. Vy už jste jednou dělali tady volby pod heslem, podívejte se na Řecko, nechceme skončit jako Řecko, rychle si musíme utahovat opasky, nebo dopadneme jako Řecko. A kam nás to přivedlo? Dneska opravdu, já opakuju vám slova, které neříkám jenom já. Profesor, nejlepší. Tohle říkal profesor Švejnar, opakoval na nervu. On tvrdil, že ten deficit státního rozpočtu mohl být větší. Pokud je dobře užitý a bude použit ke startu ekonomiky, tak ta spolehlivě ten růst spolehlivě to srovná. Vy tady opravdu opakujete bludy, které už dneska ve světě si nikdo nedovolí říci. Já nejsem asi dneska ten, kdo tady možná publikum přesvědčí, ale bojím se toho, když tahle retorika, která už tu v minulosti zabrala, ona už fungovala za Husáka. Už Husák křičel, my komunisté nikdy tohle. Vám už jste měli všichni prostor na poslední reagovat, ale ten prostor ještě nedostal pan Černohorský a teď je váš čas. Já se budu zabývat teda to, kde případně získat ty finanční prostředky. Ono je to kombinace růstu ekonomiky a hledání těch míst, kde se dá ušetřit v rámci nějakého plýtvání. My potřebujeme udělat reformu v oblasti zdravotnictví, kde nám vlastně musíme vkládat příliš mnoho finančních prostředků, i přesto, že se to dá nějakým způsobem změnit a zlepšit tu zdravotní dostupnou péči. Můžeme provést elektronizaci na úrovni těch státních institucí, akorát je potřeba podobně, jak to dělá Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, ty specializované systémy si vyvíjet in-house, protože jak jsme u závěru Nejvyššího kontrolního úřadu a následných akcí viděli, tak ty náklady na ten vývoj a tu údržbu toho systému jsou zhruba desetinové, pokud to není nějaká specializovaná externí firma, která ten systém vyvíjí. V tomto případě, pan Stanjura koukám, kroutí hlavou, nestátní. Oni mají svého vlastního a využívají třeba software, který je otevřený. To znamená databáze, které jsou volně dostupné a mají prostě svého člověka, který se o to stará místo toho, aby platili nějakého externího člověka. Takže v těch případech se dá ušetřit finanční prostředky, to znamená omezit plýtvání a na druhou stranu podporovat růst té ekonomiky. Dobře, děkuji vám a úplně na závěr nám zůstal pan Komárek a váš poslední reakce na to, co tady zaznělo. Tak já už jenom stručně, nejsem ekonom, takže si netroufám zasahovat tady do diskuze nebo komentovat diskuzi pana Stanjury a pana ministra Zaorálka. Nicméně shodneme se na tom, že ekonomika se nastartovat musí a že to je jediný snad cesta, jak se z toho nějakým způsobem dostat.
ale jenom připomínám, že pánové se víc než 25 let střídali u vesla jejich strany a ani jeden ze způsobů zřejmě asi nezafungoval, protože kdyby ho aplikovali, tak neřešíme tyhle ty záležitosti dneska. Děkuji. Dobře, děkuji vám. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Většina našich hostů už vypila své vody, to znamená, to je jasný důkaz toho, že diskuze trvala přesně správně dlouhou dobu. Dneska vám tady s námi diskutoval pan Ivo Vondrák za ANO, pan Lubomír Zaorálek za Českou stranu sociálně demokratickou, pan Lukáš Černohorský za koalici Piráti a Starostové, pan Zbyněk Stanura za koalici Spolu a pan Jiří Komárek za hnutí Přísaha. Pánové, děkuji vám moc za diskuzi, která byla za mě velmi přínosná a ani jsme se moc nepohádali. Děkuji vám všem, kteří jsme tady byli.